Takže 16.15, já vás vítám na dnešním fyzikálním čtvrtku. Povídání to bude o světle, které má trošičku, já nevím, jestli běží ty mikrofony. Snad běží? Běží, jo. Povídání to bude o světle, které má letos výročí v podobě Mezinárodního roku světla. Bude to ovšem povídání značně nesouvislé, protože říci něco kompaktního o světle mně přišlo nemožné. A když jsem přednášku včera večer připravoval, tak jsem spíše volil takové různé zajímavosti a oblasti, čím jsem samozřejmě přiznal také, že jako každý to dělám na poslední chvíli, tak jsem to připravoval včera večer. A při té přípravě jsem si uvědomil, jak nelze zastavit čas a pokrok, protože když někoho vídáte každý den, tak vám připadá pořád stejný. Budete ho vídat 5 let a pak se podíváte na fotografii starou 5 roků a řeknete si, jak se ten člověk změnil, ale při tom běžném styku to nepoznáte. A já takhle, když učím studenty fyziku 2, tak ji učím každý rok a také to nepoznám, jak se to vyvíjí. A když jsem včera připravoval tu přednášku, tak jsem si říkal, když tohleto se kdysi o světle něco učívalo ve fyzice 2, tak jsem si vytáhl elektronické soubory s přednáškami starými tak 5-6 roků a tam jsem se najednou začal strašně divit. Říkal jsem si, ježišmarja, tenkrát se učili Frenelovy vztahy a odvozovali se z Maxwellových rovnic a podmínky na rozhraní a tohle to všechno jsme dělali a to všechno studenti chápali, chodili s tím ke zkoušce. Dneska, kdybych toto začal přednášet, tak mi všichni z té posluchárny utečou. A tak tato přednáška, že jsem si ji připravoval, byla dobrá v tom, že jsem si uvědomil, jak ten čas nejde zastavit, jak ten pokrok tady nás masíruje, a jak v podstatě se všechno mění plynule a my si to neuvědomujeme, co semestr nám seberou nějakou hodinu, co semestr vypadne z osnovy nějaká část a najednou je 5 let pryč a ta fyzika už je úplně jiná, než byla před 5 lety. Tak, ale budeme si povídat o světle a nemůžu začít ničím jiným než elektromagnetickým spektrem. Tady je taková osnova toho, o čem bych chtěl dnes hovořit. A ta první část se tedy týká elektromagnetických vln, které můžeme mít nejrůznějších vlnových délek. Někdo radši hovoří o vlnových délkách, někdo hovoří o frekvencích, někdo o teple toho zdroje, který vydává takové či onaké záření. Myslím si, že ta vlnová délka je asi nejlépe představitelná, protože když budu hovořit o nějakých gigahercích, tak si to těžko uvědomíme, co to je za frekvenci v těch vlnových délkách, jakou s takovou představu máme. To nejtvrdší elektromagnetické záření, které můžeme mít, se nazývá gamma záření a to, s kterým se setkáme za běžných situací, tak tam ta vlnová délka je srovnatelná s rozměry atomového jádra. A tam jsou i vlastně zdroje gamma záření, jsou to přechody v atomovém jádře, které vysílají gamma fotony. Když půjdeme do rentgenovské oblasti, tak tam ty typické rozměry jsou rozměry atomů. A rentgenové záření mohou vydávat přechody elektronů na vnitřních hladinách v atomárních obalech. Pokud půjdeme k ještě delším vlnovým délkám, dojdeme k ultrafialovému záření, které ty vlnové délky jsou srovnatelné s rozměry molekul. U světla, o kterém bude to dnešní povídání, tam jsou vlnové délky srovnatelné s těmi nejjednoduššími organismy, s nějakými prvoky. Pakliže půjdeme do infračervené oblasti, dostaneme se na úroveň nějaké špičky špendlíku. Jakmile půjdeme k mikrovlnám, tak tam už jsou to rozměry drobného hmyzu a u radiovln jsou to desítky, stovky metrů. Máme i kilometrové záření, které pochází třeba z Jupiteru, dá se snadno detekovat. My jsme vůči vnějšímu elektromagnetickému záření uzavřeni naší atmosférou, která nás chrání před tím vnějším prostředím, ale přesto propouští 2 oblasti elektromagnetického spektra.
Jedna ta oblast, kterou propouští, je světelné záření a druhé okno, které tady je, je radiové okno, které je někde od jednoho nebo několika centimetrů do zhruba 10 metrů. A my historicky tady se vyvíjíme miliony roků pod tím příkrovem atmosféry a naše orgány, které máme, které vnímají to vnější prostředí, se vyvíjejí v tomto prostředí. A člověku se vyvinul zrak, který je přesně fitován na to světelné okno. Ten zrak umožňuje vidět světlo, světelné záření. Každý ten prvek na sítnici, který zaznamenává to světelné záření, musí být nějak srovnatelný s vlnovou délkou tohoto signálu, který zpracováváme. To je asi důvod, proč nemáme receptory na to druhé okno, na to radiové okno. To bychom vypadali jako pěkné obludy, kdybychom měli nějaké detektory, takový plachty desetimetrový, kterými bychom přijímali radiové signály. Tak se prostě nestalo, protože jsme příliš malí. Kdybychom se vyvinuli z nějakých větších živočichů, možná, že bychom akceptovali to druhé okno a viděli bychom v radiovém signálu. To se také týče potom astronomie, která jako první se vyvinula samozřejmě optická astronomie a teprve jako druhá v pořadí se vyvinula radiová astronomie, kdy v roce 1933 Karl Janský poprvé pozoroval radiový signál z jádra naší galaxie. Pokud se podíváte na ten obrázek, tak tam jsou ještě jakési propustnosti v infračerveném a mikrovlnném záření. Ale to už jsou taková nedokonalá okna, tam ta absorpce je hlavně dělána vodními parami. A jestliže chcete pozorovat infračervené a mikrovlnné záření, které přichází z vesmíru, tak je to buď to dobré na oběžné dráze, nebo velice vysoko v horách, kde už ty atmosférické páry vodní nevadí, anebo na jižním pólu, kde jsou tyto páry vymrzlé a nevadí průchodu mikrovlnného záření. Toto vypadá jako hezká zeď, ale není to zeď, je to sluneční spektrum, rozvinuté od červené po fialovou barvu. Vidíme, že v tom slunečním spektru je celá řada spektrálních čar, které odpovídají přechodům elektronů v atomárních obalech mezi dvěma energetickými hladinami. To, že nemáme jen světelné záření, že to světelné záření plynule přechází v nějaké další záření, to objevil William Herschel, což je anglický astronom, mimochodem také objevitel planety Uran, konstruktér tehdejšího největšího dalekohledu. A on konal experimenty s rozkladem světla a při těch experimentech měřil teplotu jednotlivých složek. Takže pomocí hranolu rozkládal sluneční světlo a teploměry měřil, jakou teplotu dostane ve žluté barvě, v zelené barvě a tak dál. A když ten teploměr umístil vlastně za to viditelné spektrum do oblasti za červenou barvou, tak zjistil, že ten teploměr naměřil naprosto nejvyšší teplotu a že tam také tedy přichází nějaké záření, které se později nazvalo infračervené záření. Dneska to infračervené záření využíváme v různých infrakamerách, kde zobrazujeme živé bytosti, které svítí v infračerveném spektru, ať je to člověk na tom snímku vlevo nahoru, nebo tuším plameňáci, nebo nějaké podobné bytosti na tom snímku vlevo dole. V roce 1873 James Clerk Maxwell vydal naprosto stěžejní dílo Pojednání o elektřině a magnetismu, které bylo dvoudílné. Vlevo vidíme, jak ty svazky vypadaly. A v tomto pojednání vlastně dal teoreticky dohromady veškeré znalosti o elektřině a magnetismu, které předchozí experimentátoři nashromáždili. Ať to byl Faradayův indukční zákon, ať to byl Gaussův zákon elektrostatiky, Ampérův zákon a další, to všechno zabalil do jednoho kabátu
a vznikla elektřina a magnetismus, vznikly ony slavné Maxwellovy rovnice, které dneska jsou postrachem studentů, nebo spíše bych mohl říci, před těmi 5 lety bývaly postrachem studentů, když se to ještě učilo. Z Maxwellových rovnic se dá ukázat, že plyne existence elektromagnetických vln. A světlo je jenom jednou z částí toho elektromagnetického spektra. A že by měly existovat i radiovlny o delších vlnových délkách. Experimentálně jejich existenci prokázal Heinrich Hertz v roce 1888 za pomocí obvodu, jehož součástí byla cívka a jiskřiště, a generoval poprvé elektromagnetické vlny, které se později používaly k telekomunikaci a k dalším účelům. O ještě něco později, v roce 1933, lidé poprvé prohlédli tím druhým oknem v naší atmosféře a byl to Karl Gutjanský. Byl to zaměstnanec telefonních laboratoří a jeho cílem nebyla astronomie. On se zabýval transatlantickou komunikací a zkoumal, kde vlastně vznikají poruchy. A takový ten praskot, který tam slyšel, tak část z toho přisoudil bouřkové aktivitě. Část toho zjistil, že se odráží od ionosféry, ale byla tam pořád část signálu, která byla naprosto nejasná, a když ji proměřoval, tak zjistil, že se pravidelně opakuje každých 23 hodin 56 minut, což je vlastně doba rotace naší Země vůči hvězdám. A tak ho napadlo, že teda ten zdroj bude ve vesmíru, a to své zařízení nakonec obrátil směrem k Mléčné dráze a zjistil, že zdrojem toho záření je souhvězdí Střelce, kde je střed naší galaxie, a tehdy v tom roce 1933 bez děky objevil vlastně záření z té centrální černé díry. To jeho zařízení samotné bylo velice zajímavé. Nebyly to takové ty radioantény, jak jsme zvyklí dneska, že je to mísa, kterou pozorujeme. Byly to vlastně antény tyčového charakteru, aby mohl jimi natáčet do různých směrů. Tak to celé bylo na takové konstrukci otáčivé. Ta kola, co tam jsou, použil ze staré Fordky. A je to tedy zařízení, které bylo naprosto přelomové a které otevřelo to okno do radioastronomie. Sam Karl Gutjanský měl české předky, to je vidět z toho jména, a jeho ale radioastronomie příliš nezajímala. On se dál zabýval telekomunikacemi, protože pracoval pro Bellovy telefonní laboratoře, tak jim byl loajální, a ta radioastronomie se začala vyvíjet paralelně. Byli další, například Grote Reber, kteří začali konstruovat první antény pro astronomické účely. To už byly ty klasické mísy, jak jsme dneska zvyklí. A tyto antény vlastně odstartovaly obrovský boom radioastronomie a využívání toho druhého okna. Často se traduje, že radioastronomové jsou dlouhověcí. Ten Grote Reber, který udělal vlastně ten první radioastronomický přístroj pro astronomické účely, tak tu první variantu dělal někde u sebe na dvorku, další už potom profesionálněji, a ten se dožil nevím přesně kolika, ale tuším, že 90 roků, možná ještě více. A sám Karl Janský, kdybychom šli zpátky, tak žil od roku 1905 do roku 1950, ten se dožil pouhých 45 roků. Ale v aritmetickém průměru teda žili tak nějak normální dobu, ale potom všichni další radioastronomové se dožívali kolem 90, a tím vznikla ta pověst, že radioastronomové, to je to zaměstnání, ve kterém se lidé dožívají extrémně vysokého věku. Možná se dožil tak krátkého věku, protože byl loajální těm Bellovým telefonním laboratořím a tou radioastronomií se dále nezabýval.
ale to už je samozřejmě spekulace. Přejdeme k té druhé části, k Maxwellovým rovnicím. My je dneska známe v takové podobě, která je napsaná v těch žlutých oválech. Je to jakási matematická operace, které se říká divergence. Divergence na indukci elektrického pole je rovna hustotě nábojů a je to první z těch klíčových zákonů, které mají vlastně prapůvod v tom Coulombově zákonu, který říká, že síla kolem náboje ubývá se čtvercem vzdálenosti a to, když se potom zahalí do vhodného matematického kabátu, tak se ukáže, že vlastně ta divergence toho elektrického pole je nenulová pouze tam, kde jsou náboje. Jakoby to elektrické pole vyvěralo z míst, kde jsou kladné náboje a nořilo se do míst, kde jsou náboje záporné. To, co tam vidíte na pozadí, to je typický obrázek elektrického pole, kde někde v té části, kam se pokouším ukazovat, je nabitá částice, ze které vyvěrá to pole. Tam je ta divergence nenulová, to pole potom prochází a zase o kousíček dál, tam na přelomu slova Gaussův a zákon se to pole zase noří do nějaké jiné oblasti. Čili z kladných částic to pole vyvěrá, do záporných částic se to pole noří. Takže to je první takový zákon, který má experimentální prapůvod. Druhý je obdobný zákon pro magnetické pole. Tam v tom žlutém oválu vidíme, že divergence B je nulová, což znamená, že magnetické pole odnikud nevyvěrá a nikam se nenoří. To magnetické pole je pouze průběžné. Na těch obrázcích, které vidíte vpravo, jsou třeba tyčové magnety nebo cívka. To magnetické pole prochází, nikde není bod, ze kterého by vyvěralo ven, nebo bod, do kterého by se nořilo. Naopak typické pro magnetické pole jsou různé vírové struktury, třeba kolem vodičů protékaných proudem. Takže to, co vidíme na pozadí, je typický průběh magnetického pole. Nikde tam nevidíme ty ježky, ze kterých by z nějakého místa se to pole nořilo a nebo vyvěralo. Někdy také hovoříme o tom, že neexistují magnetické monopóly, jakési částice, ze kterých by to magnetické pole vznikalo. Dokonce se spekuluje o tom, že by tady ty magnetické monopóly v historii vesmíru měly být, ale tím, že proběhla inflační fáze, fáze velice prudké expanze, tak se ty monopóly zředily ve vesmíru natolik, že by v dnešním pozorovatelném vesmíru mohly být tak dva nebo tři, a to bychom museli mít hodně velké štěstí, kdybychom je chytli zrovna tady na naší Zemi. Takže k tomu asi nedojde, takže můžeme klidně na pravé straně psát nulu. Další ten zákon má opět experimentální prapůvod, je to Faradayův zákon elektromagnetické indukce. V tom žlutém, kdybych to četl, rotace elektrického pole je minus časová změna pole magnetického. Kdybych to řekl lidsky, tak víry elektrického pole vznikají tam, kde se mění magnetické pole s časem. A to je základem vlastně všech zařízení točivých, kde tady máme třeba smyčku, ta smyčka se otáčí, výsledkem je, že magnetické siločáry z toho magnetu dávají proměnný tok a vzniká vír elektrického pole, který vytvoří elektrické napětí. Obdobný zákon funguje i pro pole magnetické. Tam ta rotace magnetického pole je proudová hustota plus časová změna pole elektrického, což kdybych převedl do lidské řeči, tak mi to říká, víry magnetického pole vznikají tam, kde buď to teče elektrický proud, anebo kde se mění elektrické pole s časem. Hezky je to ukázáno na té pravé části, kde vidíme kondenzátor, kterým prochází střídavý proud. Tam, kde jsou ty přívodní vodiče, tam teče elektrický proud a za to magnetické pole je zodpovědný ten první člen na pravé straně, proudová hustota. Ta měnící se proudová hustota vytváří tu vír magnetického pole jedním směrem, proud se otočí, tu vír druhým směrem.
Ten proud ve skutečnosti tím kondenzátorem neprochází. Tam se hromadí náboje na těch deskách a vzniká tam podélně se měnící elektrické pole. A to podélně se měnící elektrické pole, to je ten druhý člen, a ten je zodpovědný za magnetické pole kolem toho kondenzátoru. Takže kdybyste byli v dostatečné vzdálenosti, tak vůbec nepoznáte, že je tam ten vodič přerušený a uvidíte magnetické pole, které má vírovou strukturu, které teče kolem toho vodiče s tím kondenzátorem. Dohromady všechny ty čtyři zákony tvoří takzvané Maxwellovy rovnice. Ty horní dvě, na levé straně zdrojem elektrických polí jsou elektrické náboje, napravo nahoře zdroje magnetického pole neexistují, vlevo dole vír elektrického pole vznikne tam, kde se mění magnetické pole s časem, vpravo dole vír magnetického pole vznikne tam, kde teče buď to proud, anebo se mění elektrické pole s časem. Sám Maxwell nenapsal ty své zákony v této podobě, jednak nepoužíval ty operace divergence a rotace, ale používal složkový zápis a jednak v těch rovnicích měl i další rovnice, které z nich plynuly, takže dohromady vytvořil sadu asi 30 rovnic, kde některé byly závislé na těch ostatních. A tady v té jeho původní soustavě udělal pořádek potom Heaviside a Hertz, kteří uvedli tu původní Maxwellovu soustavu do té dnešní podoby, tak jak ji známe. Čili ty zápisy, které tam vidíte v těch modrých elipsách, tak ty pocházejí od Heavisida a Hertze. Ono nějakou dobu se dokonce tomu říkalo Heavisidovi Hertzovi rovnice, ale to se zase nelíbilo Albertu Einsteinovi, který razil, že ty rovnice přece jenom objevil Maxwell, i když v jiné podobě, takže pak se tomu začalo říkat znova zpátky Maxwellovy rovnice. Je to tedy jeden ze základních přírodních zákonů, který se týká elektromagnetických dějů a z těchto rovnic plyne existence elektromagnetického vlnění a tím tedy i existence světelného záření. Tady máme dotyčné rovnice napsané na té druhé dívce zleva. Tam je můžete postřehovat, jsou ty základní zákony světa takhle jeden za druhým napsány. Já jsem tenhle ten obrázek znal už dlouhá léta a kdysi, je to tak 5-6 roků, jsme byli na jedné akci a tenkrát se hodně hovořilo o axionech a o axionové interakci. No a my jsme dostali s Jakubem Rozehnalem, kterého možná také znáte, protože tady často přednáší, takový nápad, že teda ta axionová interakce, která není na těch čtyřech slečnách, že by bylo třeba teda najít pátou slečnu a dopsat tam také tyhle ty základní věci, tak jsme ukecali Lenku Soumarovou z Petřínské hvězdárny, která si nechala na záda napsat tu axionový Lagrangián. No všem pak nám přiznala, že druhý den jede s matkou a ještě s někým k moři, takže pak jsme museli drhnout Lagrangián a padla na to polovina lahve rumu. Dalo to strašně práce to z ní dostat, ale nakonec se nám to povedlo, takže nebyl žádný průšvih a mohla odjet k moři a byl klid. Pojďme nyní k samotnému tomu pojmu elektromagnetického pole. Pominu ty jazykové záležitosti, že jazykoví normotvůrci nám chvilku říkají, že máme říkat magnetické indukční čáry, chvilku siločáry, chvilku silokřivky, to není podstatné. Důležité je, co ty čáry znamenají. A tady se můžeme bavit o tom, zda je to pouze matematický model, anebo zda opravdu mají nějakou fyzikální podstatu, nějaký fyzikální smysl. Začal bych tím, že si vysvětlíme, co je to podélné a příčné vlnění. Na tom horním obrázku se pohybuje nějaký píst, který vytváří vlny, ty oblasti maxim a minim, myslím, že každý vidí, že se přesouvají směrem doprava. Tomu říkáme fázová rychlost. Je to rychlost fáze, rychlost maxima, rychlost minima. Ale když se zahledíte na ty kmitající se body, tak žádný z nich se nepohybuje doprava. To je jenom iluze, která tady vznikla. Každý ten bod kmitá
doleva, doprava na jednom místě. Že žádný z těch bodů se nikam nepřesouvá. To, že se nám zdá, že se maximum hustoty těch bodů přesouvá doprava, to je fázová rychlost. To není přenos žádné látky, to není přenos žádné informace. A často se traduje, že rychlost světla je nejvyšší možná rychlost. To je pravda pro přenos informace, ale nikoli pro rychlost fáze. Fázová rychlost bývá často nadsvětelná a třeba v běžných vlnách v naší ionosféře ta fázová rychlost je a dokonce musí být nadsvětelná. Protože součin fázové rychlosti a rychlosti šíření informace musí být roven kvadrátu rychlosti světla. A je-li teda rychlost informace podsvětelná, tak nutně fázová rychlost už musí být nadsvětelná. Či nelekejme se nadsvětelných rychlostí, je to docela běžná záležitost, ale nepřenášíme jimi informace. Tak jako na tom horním obrázku, ta fázová rychlost není skutečná rychlost přenosu látky. Ten horní obrázek je typickým obrázkem podélného vlnění. Naopak ten dolní obrázek je typickým obrázkem příčného vlnění, kde se ty částice pohybují příčně na směr šíření. A když se zahledíte na tu vlnu nahoře, tak se vám zase bude zdát, že ta vlna se pohybuje směrem doprava. A to je opět fázová rychlost. Tady je to dokonce krásně na tom prostředním obrázku vidět. Ta vlna se pohybuje jakoby doprava a ty částice kmitají nahoru a dolů. Ty se vůbec doprava nepřesouvají. Čili nezaměňujme fázovou rychlost s rychlostí přenosu látky. To je něco jiného. A když se většinou v populárních přednáškách hovoří o vlnění, tak každý řekne, no vlnění to je hodíte kámen do rybníka, tam se rozvlní kruhy a to je vlnění. To je ten nejhorší příklad, který můžete použít, protože ta kapalina je nestlačitelná. A tím, že je nestlačitelná, tak to nemůže kmitat nahoru a dolů. Dolů není kam, když je to nestlačitelné. Takže výsledek je, když se podíváte na ten modrý bod, že tam opisuje v podstatě něco podobného kružnici. A to je složení jak podélných, tak příčných modů toho vlnění. Čili ten příklad, který jsou vlny na rybníce, ten je nejhorší ze všech, protože na něm neukážete ani podélné vlnění, ani příčné vlnění. Elektromagnetické vlnění, o kterém se bavíme, je vlnění příčné. To vychází právě z Maxwellových rovnic a ve vaku se elektrická a magnetická složka šíří nějakým směrem a ten elektrický a magnetický vektor kmitá kolmo na směr šíření. Na této animaci se ta vlna šíří ve směru osy X, elektrický, ten žlutý vektor, kmitá ve směru osy Y a magnetický, ten modrý vektor, kmitá ve směru osy Z. Samozřejmě v prostředí to může být složitější, tam nemusí být pravé úhly mezi těmi složkami, ale ve vaku to vypadá takto. Což je vlastně jeden ze tří důsledků Maxwellových rovnic. První z nich je, že to elektromagnetické vlnění je ve vakuu příčné. Druhý z nich je, že to elektromagnetické vlnění se vůbec může pohybovat v prostředí, kde nic není, ve vakuu. To mnoha lidem kdysi vadilo. A třetí ten důsledek je, že elektromagnetické vlnění má rychlost, která nezávisí na volbě souřadnicové soustavy. To všechno nám poskytly Maxwellovy rovnice, to všechno vzešlo z Maxwellových rovnic. Tak já jsem tady chtěl ukázat experiment, jak bývalo zvykem na počátku dělat experimenty. Martin Žáček, který vlastní ten Kruxův radiometr, mě řekl, že je na Temešváru. Ne Žáček, ale ten radiometr, takže vám ho nemohu ukázat, tak aspoň takhle na fotografii. A pojďme se chviličku zabývat tím, co to tedy je to elektromagnetické pole. Většinou v učebnicích jsou to nějaký čáry, hezký čáry, někdy i estetický, že by to šlo pověsit jako obrázek na stěnu, ale to asi není to, co bychom chtěli slyšet. Člověk vždycky přemýšlí, jestli je to jen matematický popis, nějaký pomocný čáry. Ano, víme, nasypu na tyčový magnet piliny, zatřesu papírem, ty piliny se seřadí ve směru těch čar. Ale to elektromagnetické pole, je to fyzikální realita nebo není? A za tím účelem je tam nakreslený ten myšlenkový experiment vpravo nahoře. Představte si, že ta modrá kulička je elektron a já tím elektronem škubnu. Nějakým způsobem s ním cuknu.
A vedle, o kousíček, o pár metrů vedle je jiný elektron, který nejdřív nedělá nic a po určitý době sebou cukne taky. Takže já jsem tomu elektronu vlevo dodal nějakou energii, hybnost, případně moment hybnosti. Tyhle ty entity pak najednou zmizely, chvilku jakoby neexistovaly, a pak sebou škubnul ten druhý elektron a získal tu energii toho prvního, tu hybnost toho prvního, ten moment hybnosti toho prvního. Kde ta energie, ta hybnost a ten moment hybnosti byl mezi tím, než došlo k zákmitu toho prvního elektronu a zákmitu toho druhého? No to bylo v tom poli, které je mezi těma dvěma elektrony. To pole je nositelem energie, hybnosti a momentu hybnosti a tyto atributy se tím polem přenesly od toho levého elektronu k tomu pravému elektronu. Takže nemůžeme říci, že pole a ty čáry, které kreslíme, je pouze matematická konstrukce. To je fyzikální realita. Elektromagnetické pole je nositelem energie, nositelem hybnosti, nositelem momentu hybnosti a je schopné tyto atributy přenášet na dálku. Čili elektromagnetické pole je nutně fyzikální realita. Dokonce můžeme spekulovat o tom, že je-li elektromagnetické pole nositelem energie, tak také je nositelem nějaké hmotnosti, protože energie rovná se mc na druhou. A můžeme zvažovat, jestli tato hmotnost je setrvačná nebo gravitační a jestli třeba elektromagnetické pole je také schopné zakřivit časoprostor kolem sebe, jak to dělají gravitující tělesa. Tomu se říká silný princip ekvivalence a věříme, že to tak snad bude. Jestliže elektromagnetické pole je nositelem energie, tak když elektromagnetické pole dospěje k nějaké překážce, tak na tu překážku působí tlakem. Říkáme tomu tlak záření. Ten tlak záření je roven 1/3 hustoty energie. To je ten první z těch tří vztahů. Konec konců, když už jsem začal první, tak okomentuji všechny. Ten první tlak je 1/3 hustoty energie. Hustota energie elektromagnetického pole má elektrickou a magnetickou složku. První je polovina ED, to je třeba energie na kondenzátoru, druhá polovina HB, to je hustota energie třeba na cívce. A tok hybnosti pole, to je to D krát B, to je hustota hybnosti elektromagnetického pole. A elektromagnetické pole tím tlakem je skutečně schopné tlačit. Na tom obrázku vlevo uprostřed vidíme kometu. Z té komety, která se dostala do blízkosti Slunce, se odpařují různé částice. Ty částice, co se tam odpařují, to jsou nějaké lehké jonty. A Slunce tím tlakem záření tlačí na ty částice a ten ohon míří směrem od Slunce. To je proto, že ten tlak slunečního záření ten ohon takto odchýlí. Samozřejmě některé komety mají kolem sebe zrníčka prachu, a to jsou částice, na které už potom působí spíše gravitace. A taková kometa může mít dokonce dva ohony. Jeden z těch těžších částic, který míří ke Slunci, je tam gravitačně přitažený. A druhý z těch lehkých jontů, který tlakem záření je odfouknutý směrem od Slunce. Či to je klasický důkaz tlaku záření. Na tlaku záření taky trošičku funguje toto zařízení, kterému se říká Crookesův mlýnek nebo Crookesův radiometr. Jsou to takové plachtičky, které z jedné strany jsou bílé a z druhé strany černé. A když na to posvítíte, tak se to rozběhne a začne točit. Čili to elektromagnetické pole předá energii tomu točícímu se mlýnku, ale tady ji předává dvěma způsoby. Není to jenom ten tlak záření. Ten tlak záření samozřejmě by v principu také mohl tu vrtulku roztočit. Ale záměrně jsou jedny ty plošky černé a druhé jsou bílé, protože ty černé absorbují lépe světlo a potom tepelně vyzařují, takže výsledek je, že tam je ještě tato reaktivní síla, takže je to kombinace vlastně dvou efektů. Já se pokusím, jestli se mi podaří to rozběhnout, když Martin Žáček odvezl experiment do Temešváru, tak se na něj podíváme takto. Posvítíme na Crookesův radiometr a vidíte, jak už se to kombinací tlaku záření a kombinací absorpce a
vyzařování tepelného, se to rozběhne. Ať ten původ toho pohybu je jakýkoliv, říkali jsme si, že je složený, tak tady jednoznačně to světlo předalo energii tomu točícímu se mlýnku. Čili to elektromagnetické pole je fyzikální entitou. Tohle je orlí mlhovina, je to snímek z Hubbleova dalekohledu, který proběhl médii před mnoha lety. Je to snímek velice krásný, takové sloupy, kterým se také někdy říká sloupy stvoření. Je to mlhovina, ve které vznikají hvězdy a ty vzniklé hvězdy září ultrafialovým svitem a toto ultrafialové záření působí tlakem záření na tu mlhovinu, ze které ty hvězdy vznikají. A dochází k efektu, kterému se říká fotoevaporace. Je to v podstatě něco podobného, jako když na poušti fouká vítr, tak ten foukající vítr vám odtlačí ta lehká zrníčka a vyvstanou ten hrubý písek a vytvoří se takové ostré hrany. Totéž se děje v té mlhovině, ten tlak slunečního záření odfoukne ty lehké atomy a molekuly, zůstanou tam jenom ta těžší prachová zrna a udělají se takovéto ostré hrany. A na těch ostrých hranách, na těch horních částech vidíme takové jakoby prstíky, které tam z toho jdou. Ty prstíky to jsou vlastně odkapávající, rodící se hvězdy. Co ten prstík, to je zakuklená budoucí hvězda. A ty hvězdy, které už se rozsvítily, ty odfoukávají tu zárodečnou mlhovinu a vytvářejí takovéto přízračné sloupy stvoření. Toto je snímek nikoli z Hubbleova dalekohledu, ale z Herschelova dalekohledu, největšího dalekohledu, který kdy lidstvo dopravilo do vesmíru. Byla to Evropská kosmická agentura. Je to dalekohled o průměru 3,5 metru pro infračervený obor. Tento snímek pochází z roku 2010 a je to molekulární mračno Rosetta. Opět tam vidíme ty ostré hrany, způsobené odtlačováním plynu tlakem záření. A opět jsou tam ty charakteristické prstíky na koncích těch hran, kde vznikají jednotlivé hvězdy. Mimochodem, teď jsem si všimnul, že ten sněm byl pořízen 12. dubna. A 12. dubna byl ten slavný den, kdy startoval Jurij Gagarin a odstartoval počátky kosmonautiky. Kosmonautiky člověka. Ten tlak záření je tak silný, že dokonce může pohánět kosmické lodě. A takový odvěký sen postavit sluneční plachetnici, ten tady je velmi dlouho a pokoušeli se o to různé národy. A ty počátky byly velmi, velmi špatné. Od roku 2000 těch startů slunečních plachetnic bylo možná 5 nebo 6 a žádný se nezdařil. Buď to byla smůla při startu, že ta nosná raketa explodovala, nebo ta plachetnice se nerozvinula, ty plachty. A první pokus, který se povedl, je z relativně nedávné doby, je to z roku 2010, je to sluneční plachetnice Icaros. To Icaros je zkratka z Interplanetary Kite Craft Accelerated by Radiation of Sun. To Kite je vlastně drak, čili je to japonská sonda, tak takový nejhezčí překlad do češtiny by byl drakolet. Jo, je to takový drakolet, který teda se dostal na oběžnou dráhu. Podařilo se jim v květnu 2010 rozvinout ty plachty. Ty plachty měly průměr asi 20 metrů, takže těch 20 metrů to už je dostatečné. A sluneční záření, tlakem slunečního záření skutečně začalo s tou plachetnicí pohybovat. Ta plachetnice mířila směrem k Venuši. A nebyla to plachetnice jen tak. To, co vidíte tam uprostřed, to je dokonce vědecké zařízení. Nebyl to jenom experiment, že pustíme plachetnici, ona se bude hýbat. To vědecké zařízení, to byl vlastně detektor gamma záblesků a skutečně detekoval za tu cestu asi 3 gamma záblesky. Není to mnoho, ale ukázalo se, že takové zařízení v podstatě v principu je možné využívat pro vědecké experimenty. Co je docela zajímavé, je také ten styl manévrování.
vy si řeknete, tak sluneční plachetnice tam může letět jenom od slunce, že jo? Protože ten tlak záření ji bude tlačit od slunce. To není prosím pravda, když ty plachty vhodně natočíte, tak můžete rychlost té plachetnice zvýšit nebo snížit. A jestliže ta plachetnice vzlétla z naší země, tak spolu s naší zemí vlastně obíhá slunce. A když na oběžné dráze kolem slunce snížíte nebo zvýšíte rychlost, tak se dostáváte na dráhu bližší nebo vzdálenější od slunce. Takže tím můžete s tou plachetnicí manévrovat. No a teďko k tomu manévrování je potřeba energie, že jo, samozřejmě. Abyste mohli tu plachtu nějak natáčet. A tady to bylo nádherně vymyšlené. Na té plachtě vidíte takový tmavý kostičky a světlý kostičky, to je jeden z testů. Ty tmavý a světlý kostičky, to jsou LCD panely. A ty LCD panely, podle toho, zda jsou zapnuté nebo vypnuté, tak to světlo od slunce odrážejí s nižší nebo s vyšší účinností. A oni podle toho, jak ty LCD panely zapínaly na jedné a vypínaly na druhé straně, tak vlastně natáčeli tu plachtu, protože ten tlak toho slunečního záření byl na té jedné straně větší a na druhé nižší. Čili energetická spotřeba naprosto minimální. Tenhle ten experiment je převratný ještě v tom, že dneska na Facebooku každý ukazuje svá selfiečka, včetně různých pochybných politiků. A tohle to je vlastně první selfiečko, které kdy kdo udělal, protože tahle ta japonská sonda měla minikamery a ty minikamery byly vystřelené z té sondy ven, aby ji vyfotografovali zvenku, jak vypadá. A ten snímek, jak dopadl, vidíte vpravo nahoře. Či to, na co se díváte dole, to je model, to je animace, to je profesionální počítačová animace. Ale to selfiečko té sondy je vpravo nahoře, kde skutečně vymrštila minikamerku a ta minikamerka udělala záběr a odvysílala ho na zemi. Takže vidíme, jak ta sonda vypadala. Potom dost lidi zaměňují tlak elektromagnetického záření se slunečním větrem. Sluneční vítr, to jsou mnohem těžší částice, tam jsou elektrony, protony, alfa částice, ale jich velmi málo. Na tuhle tu plachtu působí samozřejmě jak elektromagnetické záření našeho slunce, tak sluneční vítr. Ale sluneční vítr vyvíjí tlak o řád menší než sluneční záření. Či to, co pohání tu plachtu, tuhle tu plachetnici, to je sluneční záření, nikoli sluneční vítr. Ten sluneční vítr má o řád menší účinek. Velmi, velmi zajímavá věc. Matematicky elektromagnetické pole popisujeme dvěma možnostmi. Buď to elektrickým a magnetickým vektorem, to jsou ty krásné siločáry, a nebo pomocí potenciálu. Potenciálu φ, kterému se říká skalární, a potenciálu A, kterému se říká vektorový, někdy se nesprávně tomu skalárnímu říká elektrický, tomu vektorovému magnetický. No a teď je to taková odvěká řevnivost mezi experimentátory a teoretiky, co je lepší pro popis elektromagnetického pole. Ten elektrický a magnetický vektor, to EB, anebo ty čtyři potenciály φ a A. Tak já jsem tady sesadil pro a proti. Tak ten první řádek, E a B mohu měřit, potenciály přímo měřit nemohu. To je vysoký argument pro popis pomocí elektrického magnetického pole a ten milují experimentátoři, protože ty mají přístroj a ten přístroj měří elektrické nebo magnetické pole. Takže z tohoto hlediska je 100% hezčí elektromagnetické pole popisovat vektory E a B, protože to je to, co nějakým přístrojem můžeme měřit. Dále elektrické magnetické pole je jednoznačné. To má konkrétní hodnotu. Elektromagnetické potenciály, to je matematická konstrukce, z nich můžeme spočítat elektrické magnetické pole, ale nejsou jednoznačné. Pro různé elektromagnetické potenciály vychází stejné pole. To je docela hezký, když jsem se díval právě na ty mé přednášky z fyziky před 5 lety,
tak tenkrát jsme počítali ještě elektromagnetické potenciály pro různé konfigurace a studenti z nich pak počítali elektrické a magnetické pole. A tam se často stávalo, že jeden student vymyslel jeden potenciál a druhý úplně jiný, byly to úplně jiné matematické funkce a vedly na stejné elektrické a magnetické pole. Takže tohle to by opět naznačovalo, že asi budou lepší to elektrický a magnetický pole, protože mají jednoznačné hodnoty, snadno se to měří. Ovšem, elektrické a magnetické pole, to je dohromady 6 veličin. 3 elektrické, 3 magnetické. 6 to je strašně ošklivý číslo, ne? To už jsme někde v numerologii, můžeme si nechat vyložit karty a podobně. Ale 6 je fakt špatný číslo, protože ten náš svět je čtyřrozměrný. Jeden časový rozměr a 3 prostorové rozměry. Kdežto ty potenciály jsou 4. To zase vypadá, že by bylo lepší pro ty potenciály. A pak je tady to poslední, když napíšete Maxwellovy rovnice pro elektrická a magnetická pole, tak to jsou ty divergence a rotace a je to trošičku nepřehledné. Pokud napíšete Maxwellovy rovnice pro potenciály, tak to sklouzne k obyčejným vlnovým rovnicím, které umí zpracovat jakýkoliv programový balík, protože řešit vlnovou rovnici, to je dneska standardní záležitost. Takže z tohoto hlediska se zase najednou přikláníme k tomu, že by byly hezčí ty potenciály, protože se s nima lépe pracuje, jsou 4. No a teďko, kdo má pravdu? V rámci Maxwellovy elektrodynamiky toto nikdy nemůžeme rozřešit. V rámci Maxwellovy elektrodynamiky je stejně rovnoprávné popisovat elektromagnetické pole pomocí vektorů pole E a B a stejně dobré je popisovat elektromagnetické pole pomocí čtveřice potenciálů. Je to naprosto ekvivalentní přístup a nemůžeme říci, co je lepší a co je horší. To rozřešení, co je lepší a horší, nám dala až kvantová fyzika. Tam je to o něčem jiném. V kvantové fyzice popisujeme elektron nebo jakoukoliv částici pomocí vlnové funkce a ta vlnová funkce je závislá na potenciálech, ne na tom elektrickém a magnetickém poli. Takže tam by se zdálo, že ta částice primárně interaguje s těmi potenciály. Pojďme se podívat na ty obrázky, co tady jsou. Nejprve na ten, který je vlevo nahoře. Já bohužel nemám laser, organizátoři zde nejsou, takže budu takhle popisovat, kde co vidíme. Tak tam máme svazek elektronů, který prochází dvěma štěrbinami. To je velice známý experiment. A víceméně ty elektrony jsou kvantovou. Tady je dokonce něco takového. Děkuji. Děkuji moc. Výborně, tak to byla moje chyba. Takže ty elektrony, které tady procházejí jednou a druhou štěrbinou, tak v podstatě se chovají jako kvantové objekty a ten elektron jakoby současně projde jednou tou štěrbinou, současně projde tou druhou štěrbinou, dojde ke kvantové interferenci a ty dopadající elektrony, kterých může být značné množství tady na nějakém detektoru, udělají interferenční obrazec. V tomto místě jich dopadlo nejvíce, tady nedopadl žádný, tady jich dopadlo velké množství, tady zase žádný. To je to, že hovoříme, že ty elektrony se v tomto experimentu chovají jako vlnění. Jestliže se pokusím o detekci, tady dám nějaký detektor, tak ten kvantový obrázek smažu a dostanu klasický obrázek, jako bych tam házel kamínky. Ty kamínky projdou buď to jednou štěrbinou nebo druhou a proti té štěrbině jsou maxima. To je standardní kvantový experiment, který nechci komentovat déle, protože se bavíme o elektromagnetickém vlnění. Pojďme si ale nyní představit, jak by se chovaly ty elektrony, kdybych za ty štěrbiny dal magnetické pole. Tak magnetické pole mění směr pohybu elektronu. Takže ten proud těch elektronů by měl být takto vychýlený a celý ten interferenční obrazec by se měl posunout. Potud tady není žádný problém a žádný rozpor. Ale už v roce 1949 byl navržen experiment, který byl potom specifikován přesněji v roce 1959 Aharonem a Bémem. Proto se mu říká Aharonův Bémův experiment, ono se to krásně zkracuje, AB experiment. A tento experiment je na tom posledním obrázku. Představme si, že máme nějakou cívku, solenoid, třeba nekonečnou cívku. A ta nekonečná cívka má
generuje magnetické pole, když tím protéká proud, a to magnetické pole je jenom uvnitř toho solenoidu. Vně toho solenoidu žádné magnetické pole není, zejména když je nekonečný. A teď je otázka, ten elektron, který tady projde, bude interagovat s tím polem nebo nebude? Klasicky nebude, klasicky proletí a dopadne naproti té štěrbině. Kdežto kvantově ten elektron by neměl interagovat přes magnetické pole, ale přes ty elektromagnetické potenciály. A ty jsou nenulové i vně cívky. Čili kvantová teorie předpovídá, že ten obrazec, ať už je to klasický nebo kvantový, že se posune. Že se posune i tehdy, když to pole je lokalizované pouze v nějaké oblasti, kterou ten elektron v žádném případě neprochází. Čili to je věc, která byla navržena v roce 1959 a do experimentálního ověření jsme si museli počkat až do roku 1982. V roce 1982 Akira Tonomura udělal experiment s cívkou a opravdu mu vyšlo, že ten obrazec interferenční se posunul, přestože ty elektrony procházely oblastí, kde žádné pole nebylo. Okamžitě poté, co to publikoval, se zdvihla vlna odporu a mnoho fyziků, kteří tomu nevěřili, odporovali tím, ta vaše cívka ale nebyla dokonalá, nebyla nekonečná a to pole prosakovalo z nitra té cívky ven, takže ten elektron interagoval s tím magnetickým polem, které prosakovalo z toho solenoidu ven. No tak on ten experiment udělal znova s feromagnetem, tentokrát nikoli s cívkou, a kolem toho feromagnetu udělal supravodivé stínění. A tím supravodivým stíněním už skutečně žádné pole neprojde. A opět ty elektrony, ten obrazec se pohnul a tím poprvé experimentálně prokázal, že primární jsou elektromagnetické potenciály, nikoli v elektrické a magnetické pole. Takže odpověď na tu otázku, kterou jsem tady položil, v rámci elektrodynamiky možná není. Ale v rámci kvantové fyziky a kvantové elektrodynamiky ta odpověď je taková, že primární jsou potenciály, ta částice primárně interaguje s potenciály a teprve sekundární jsou elektrická a magnetická pole. Pojďme k další kapitole Světlo a relativita. To je velice krásná kapitolka z Maxwellových rovnic. Se dá velmi, velmi snadno ukázat, dosadí se tam rovinná vlna do nich a dá se ukázat, že tedy existuje elektromagnetické záření, které je ve vakuu, že se šíří stále stejnou rychlostí. A teďko to je ale v rozporu s klasickou mechanikou, že jo? V klasické mechanice rychlosti sčítáme. Jestliže pojede vlak a na střeše toho vlaku poběží pomatený teenager s baterkou, no tak budeme tvrdit, že se nám sečte rychlost toho vlaku s pohybem toho teenagera a ještě v lepším případě s tím světlem. No a z Maxwellových rovnic nám najednou vychází, že ne. Že světlo bude mít rychlost 1/ odmocněna z epsilonu a mínula, což je permitivita a permeabilita vakua, a že ta rychlost bude pořád stejná. Tohleto byla obrovská záhada. Jednak z těch Maxwellových rovnic plynulo, že to světelné záření se může šířit vakuem, prázdnotou. To vadilo mnoha fyzikům a představovali si, že je svět vyplněn jakýmsi éterem, jakýmsi fluidem, v kterém se to světlo pohybuje. My se k tomu ještě dostaneme, že se dneska k tomu éteru trošku vracíme svým způsobem. Nicméně rozhodnout se, zda je dobře Maxwellova elektrodynamika, a nebo zda je dobře klasická mechanika, to můžeme jenom experimentem. Těch experimentů byla celá řada. První z nich byl Michelsonův Morleyův experiment, kdy se měřil pohyb světla na naší Zemi. Naše Země letí rychlostí 30 km za sekundu kolem Slunce. A tam byl interferometr, který měřil vlastně interferenční proužky od světelného zdroje, který byl rozdělen do dvou směrů. Jeden směr byl kolmo na pohyb Země kolem Slunce a druhý byl podél pohybu Země kolem Slunce a ty interferenční proužky se neposunuly, což prokázalo, že ta rychlost šíření světla jak ve směru podél Slunce, kde by se měla sčítat s těmi 30 km za sekundu je stejná jako napříč. Těch experimentů od té doby byla celá řada a potvrdili, že správně je Maxwellova elektrodynamika a že to, co je chybně, je klasická mechanika.
A výsledkem byla oprava té klasické mechaniky, kterou provedl Albert Einstein v roce 1905. Tady je třeba říci, že to byl problém velice nazrálý. Byla to jasná diskrepance mezi klasickou mechanikou a mezi elektrodynamikou Jamesa Clerka Maxwella. A v tom problému bylo angažováno velké množství lidí. Asi velice známé je jméno Minkowski nebo Lorentz, který objevil transformaci, kterou se transformují Maxwellovy rovnice. A bylo otázkou času, kdo udělá toto první. Takže Albert Einstein, že objevil takzvanou speciální relativitu, což je oprava klasické mechaniky na elektřinu a magnetismus, to není nic výjimečného, to by udělal asi i někdo jiný. Ale to, že Albert Einstein toto přenesl potom i na gravitaci a vytvořil obecnou relativitu, to už je jeho dílo a obrovská věc, kterou dokázal on sám navzdory všem a tady neměl pomoc v ničem a oporu v ničem vlastně, co by byly současné experimenty a to celé vymyslel pomocí myšlenkových experimentů. Čili speciální relativita, a to je dobré si uvědomit, vznikala jako důsledek elektřiny a magnetismu. Nezaměňujme pořadí. Maxwellova elektřina a magnetismus předpověděla, že se světlo bude šířit stejnou rychlostí ve všech souřadnicových soustavách. Mechanika předpovídá něco jiného. Tento rozpor byl řešen ve prospěch elektrodynamiky a ta mechanika se musela upravit tak, aby byla v souladu s tou mechanikou, v souladu s Maxwellovými rovnicemi. To je tedy speciální relativita. Další věc. Když se odvozuje z Maxwellových rovnic to, že vlastně to světlo se šíří ve všech soustavách stejně, tak se do nich dosazuje rovinná vlnoplocha E na IKX méně omega T a z toho se pak ukáží poměry mezi vlnovým vektorem, elektrickým a magnetickým vektorem. Ukáže se, že všechno je kolmé na všechno a vyjde potom vlnová rovnice a disperzní relace, ze které plyne, že to světlo se šíří ve všech soustavách stejnou rychlostí. To jsou triviální jednoduché úpravy, které se dají z těch Maxwellových rovnic udělat za pár minut. Ale podstatné je, že se tam dosadí rovinná vlnoplocha, to se často zaměňuje. Lidé často říkají, světlo se ve vaku šíří rychlostí C, která je 1 lomeno odmocněna z epsilona mín 0 a je to 2,99 × 3×10⁸ m/s. To ale není pravda. To je pravda jenom pro ty rovinné vlnoplochy, jak to plyne z Maxwellových rovnic. Jestliže nebudeme mít vlnoplochu a budeme mít nějaký svazek, ať je to svazek Gaussův, který má Gaussův profil, nebo svazek Besselův, který uděláme jako konický ze dvou zdrojů, tak tyhle ty svazky to už nejsou rozhodně rovinné vlnoplochy a mají omezené šíření. Je to něco podobného, jako když máte cyklistický peloton a ten peloton, když bude mít dosti široký prostor vůči sobě, bude to na, budou třeba závodit na rozjezdové dráze pro letadla, no tak můžou ty cyklisté pak, že budou mít stejný výkon, všichni jezdí v řadě, že jo? Ale jakmile tam bude zúžení, což znamená třeba svazek elektromagnetický, no tak ty cyklisté někteří prostě budou na čele toho pelotonu a jiní musí být dál. A tohle to se děje i u světla. Jestliže budu mít svazek, který je prostorově omezený, tak už nemůžou všechny ty fotony letět rychlostí světla, ale některé letí pomaleji, i ve vaku. A toto se ví dávno samozřejmě. Každý, kdo to kdy odvozoval, tak ví, že se tam dosadí rovinná vlnoplocha a že to, že rychlost světla je konstantní, že platí pro rovinnou vlnoplochu. To, že to pro svazek neplatí, je notoricky známá záležitost. Ale experimentálně to bylo ověřeno až v roce 2014, čili loňského roku 2014 na univerzitě v Glasgow. Byla to skupina asi 6-7 vědců, kterou vedl Daniel Giovannini, ale mezi těmi vědci byl i Čech Václav Potoček, který je vědeckým pracovníkem na univerzitě v Glasgow. A v těch experimentech oni prokázali, že některé ty fotony doletí později a na metrové vzdálenosti ty rozdíly byly nějakých 4-6 mikrometrů, měly zpoždění ty fotony, které přiletěly později oproti těm prvním. Ty první letěly skutečně rychlostí světla, ty, které docházely postupně potom, letěly rychlostí nižší. Takže buďme velmi pozorní,
Když hovoříme o tom, že ve vakuu se světlo šíří rychlostí světla, tak musíme vždy dodat, pakliže jde o rovinnou vlnoplochu. Nejde-li o rovinnou vlnoplochu, jde-li o omezený svazek, tak to nemusí být rychlostí světla, může to být rychlostí nižší. A tohle to musíme uvažovat, jestli někdy v budoucnu budeme energii posílat třeba laserovými paprsky, tak ty laserové paprsky mají do rovinné vlnoplochy velmi daleko a tam tento efekt musíme uvažovat. Světlo a kvantová teorie, to je taková krásná pasáž, o který by se hodila celá přednáška, ale samozřejmě historicky dlouho fyzikové váhali, zda světlo je vlnění, tak, jak třeba Huygens napsal svůj Huygensův princip, anebo zda světlo jsou částice, jak si představoval Newton. My dneska víme, že to není ani jedno, ani druhé. Je to prostě objekt mikrosvěta, který může mít obě dvě povahy. A poprvé vlastně ty kvantové vlastnosti světla vyvstaly na počátku 20. století, kdy se lidé snažili popsat záření absolutně černého tělesa, kde ty experimentální křivky byly známé. A celá řada fyziků na tom ztroskotala, ať to byl Jeans, ať to byly Rayleigh a další. A poprvé byl úspěšný až Max Planck, který při tom popisu použil to, že energie toho světla je kvantovaná, že zelené světlo má jinou energii než žluté světlo a než fialové světlo. A tenhle ten princip kvantování on použil jako matematické ulehčení těch integrálů, které měl, protože místo integrací mohl sčítat tyhle ty rychličky. Do konce svého života Max Planck příliš nevěřil v kvantovou teorii, kterou uvedl v život, a v to, že to kvantování energie, které potom později vedlo k souladu s experimentem, že to je reálný fakt, a myslel si, že jednou přijde doba, kdy se to vysvětlí nějak jinak a matematicky lépe. Nicméně Albert Einstein v roce 1905, kromě toho, že vytvořil speciální relativitu, tak také vysvětlil fotoelektrický jev. A to je docela zajímavá záležitost. Jestliže světelné záření dopadá na povrch nějaké látky, například kovu, tak může vytrhnout elektron. No a logicky by se zdálo, že čím větší intenzita, tak tím je tam deponována větší energie a tím více těch elektronů vyrazíme. Ale tak to není. Jestliže to světlo bude třeba červené, tak ať je jakkoliv intenzivní, nevyrazí nikdy žádný elektron z toho povrchu. A jestli to světlo bude fialové, tak ty elektrony vyráží. Je to proto, že v tomto experimentu se to světlo chová jako částice, jako fotony. A ty fotony, které dopadají na ten povrch, přináší ten energetický balíček sebou a buď má dostatečnou energii na to, aby vyrazil elektron, ten foton, anebo nemá. A ty červené fotony prostě dostatečnou energii nemají, tak žádné elektrony nevyrazí. Toto potom Albert Einstein zapsal do jednoduché rovnice, ten foton sebou přináší energii H omega, ta se přerozdělí na vyražení toho elektronu na nějaký ionizační potenciál plus zbytkovou kinetickou energii. Pokud ta energie toho fotonu není větší než ta ionizační, tak ten foton nemá dostatečnou energii na vyražení. Tomu se říká vnější fotoelektrický jev, pak existuje ještě vnitřní fotoelektrický jev, který dneska využíváme ve fotovoltaice. Tu bych nerad komentoval, protože je to velmi kontroverzní téma. Fotovoltaika je samozřejmě nesmírně užitečná záležitost, ale nicméně nesmí tady být politické tlaky. Co se týče Alberta Einsteina, tak ten tedy v tomto experimentu při jeho vysvětlení prokázal, že to světlo se chová jako proud fotonů. A teďko máme jiné experimenty, třeba interferenci, ohyb, kde to světlo se chová zase jako vlnění. A to je ta otázka, která se řeší od 17. století. Tak co teda to světlo je? Je to vlnění nebo jsou to částice? A nejenom světlo, třeba i elektrony, které procházejí tou štěrbinou, udělají interferenční obrazec. Jsou to vlny nebo jsou to částice? Odpověď je taková, že my nemáme žádné receptory pro objekty mikrosvěta. Náš zrak, sluch,
hmat, to všechno se vyvíjelo v makrosvětě a dokážeme vnímat objekty makrosvěta. Dělíme je na tělíska, vlnění a takové věci. Ale nemáme žádnou zkušenost s elektronem, ten je příliš malý. Nemáme žádnou zkušenost se světelným fotonem. A je to velmi podobné jako na tomto obrázku. To je obrázek, na kterém takhle je tvář, či to žlutý je jedna postava a ta se dívá na druhou postavu a dívají se proti sobě. Tak to je hezká vize dvě tváře. No a pak se zahledíte na to černý a to je pohár. Pohár, do kterého můžete nalít víno nebo dát květinu. A teď se zahledíte na to žlutý a vidíte dvě tváře. Na to černý vidíte ten pohár. Nesmíte to dělat moc dlouho, že jo? Protože byste se zbláznili z toho. A ten mozek si pořád říká, je to pohár? Nebo jsou to dvě tváře? Sakra, že jo? No a pak teda ten mozek jednou dospěje k závěru, buď to bude tak unavený, nebo už se na to vykašlete a řeknete si, a teď jsou to dvě čáry. Není to ani tváře, ani pohár. A to je pravda, to jsou dvě čáry. Nejsou to ani tvář, ani pohár, to jsou dvě čáry. A ten elektron nebo foton, to je objekt mikrosvěta, který popisujeme naší matematikou, našimi prostředky. A my mu přisuzujeme to, že je to vlnění, a nebo že je to částice. Ten elektron není ani vlna, ani částice. To je objekt mikrosvěta, který my matematicky popisujeme. Stejně jako toto není ani tvář, ani pohár. To jsou dvě čáry prostě. Takže takto k tomu je třeba přistupovat. Co se týče kvantových jevů, které se týkají elektromagnetického záření, tak to je obrovsky široká škála, o které bychom si mohli vyprávět. Ale kvantová teorie od toho roku 1900, kdy Planck zavedl svá první kvanta, kterým pak jeho následovníci říkali prokleté kvantové skoky, tak se ta kvantová teorie vyvíjela velmi, velmi razantně. Po čtvrt století, v roce 1925, vznikly první teoretické popisy. Heisenbergova maticová mechanika, Schrödingerova kvantová teorie. V roce 1928 vznikl první relativistický popis, Dirakova rovnice pro elektron. Následně vznikla kvantová teorie elektromagnetického pole, což je analogie Maxwellových rovnic v kvantovém světě. Následně k té kvantové teorii elektromagnetického pole Richard Feynman dodělal slavné Feynmanovy diagramy, kdy nekonečné řady ty jednotlivé členy nahradil určitými grafickými zkratkami. A ty grafické zkratky někdy se pokoušíme interpretovat a ten Feynmanův diagram pro elektromagnetickou interakci je tady nakreslený vpravo dole. Letí jeden elektron, letí druhý elektron a vymění si foton. To je kvantový ekvivalent Coulombova zákona. A dokonce z tohoto, pokud máme vhodné matematické prostředky, ten Coulombův zákon umíme odvodit. Ten foton je hodně zvláštní. Je vyslaný jedním elektronem a přijatý druhým elektronem. Říkáme mu virtuální foton, nebo polní foton, nebo intermediální foton. To není reálná částice, ta nikdy nemůže skončit v registračním přístroji, protože nemá žádný volný konec. To je částice, která dělá interakci. A je to tak, jako na tomto obrázku. Ty elektrony si můžeme představit jako nějaký trpaslíčky. Ti trpaslíčci mají pingpongové pálky a pinkají si mezi sebou ten foton. To je kvantová představa elektromagnetické interakce, která nahrazuje pojem síly, který se ukázal neúspěšný, protože my nevíme, co to je síla. Za ta staletí od doby Newtona nikdo sílu nedefinoval a jakýkoliv pokus o definici síly vždycky ztroskotal. A 20. století přineslo dva nové pohledy. Obecnou relativitu, která místo síly používá pokřivený svět, a kvantovou teorii, která místo síly používá výměnné částice. Jenže my nevíme teda, co je síla, a najednou jako vítězství je tady kvantová teorie, která nám sílu vysvětlí jako polní částice, ale ta dobře funguje pro elektřinu a magnetismus, slabou interakci a silnou, a pak je tady obecná relativita, která dobře funguje pro gravitaci a ta zase místo síly používá pokřivený čas a prostor. Tak už je na čase, aby to někdo dal konečně do pucu a dohromady, aby jsme měli jednu jedinou teorii. My bychom toužili po trpaslíčcích, kteří si budou pinkat, ale na pokřiveném světě. Aby tam všechny ty čtyři interakce byly dohromady. Jak ta gravitace s tím pokřiveným světem, tak elektřina a magnetismus z trpaslíčky, kteří si pinkají foton, tak silná, tak slabá interakce. Bohužel zatím se to nepodařilo, takže v tuto chvíli máme dvě oddělené teorie pro to, co to je síla.
Jedna je kvantová teorie pole s polními částicemi a druhá je obecná relativita s pokřiveným světem Alberta Einsteina. Pojďme se bavit o té kvantové teorii, protože elektřina a magnetismus je popsána kvantovou teorií. Ty Feynmanovy diagramy mohou být velmi, velmi zajímavé. Ten letící elektron, který je tady znázorněný takovou čárou, si může vyslat foton. Ten foton se může rozdělit na elektron-pozitronový pár. A zase pokračovat jako foton, zase jako elektron-pozitronový pár. Takže takový elektron by nikdy neměl být o samotě. Vždycky kolem něj bude veliké množství elektron-pozitronových párů, které vznikají a zase zanikají. Jakoby z vakua. Jakoby to vakuum nebylo prázdné. Tohle je možná věc, kterou znáte z Heisenbergových relací neurčitosti. Ty říkají, že nikdy nezměřím současně polohu a hybnost částice. A teď si trošičku odskočme k pojmu teplota. Jak vnímáme teplotu? Teplota to je chaotický pohyb částic. Nižší teplota je méně chaotický pohyb. A teď nás logicky napadne, no tak to má nějakou dolní hranici, když ten chaotický pohyb ustane, no tak nastane ten božský stav klidu a míru, to bude ta absolutní nula. Jenže to není pravda. Představme si třeba krystalickou mříž a já bych snížil ten chaotický pohyb na nulu, pak bych věděl o tom jontu, který je ve vrcholu krystalické mříže, kde přesně je v tom vrcholu a jakou má přesně rychlost a hybnost, nulovou. Ale to mi Heisenbergovy relace neurčitosti neumožňují. Já nikdy nemůžu poznat přesně polohu a hybnost. Proto ten krystal i při absolutní nule bude vykonávat nulové kmity. Nejmenší možné kmity. Takže já tu absolutní nulu musím definovat jinak. Je to stav s nejmenším možným množstvím pohybu, který mi dovolují zákony kvantové teorie, kvantové mechaniky. No a stejně tak v tom vakuu. Já bych chtěl strašně říci, že vakuum je, kde nic není, že tam není žádné elektrické pole. Jenže my už jsme tady viděli, že elektromagnetické pole je nositelem energie, nositelem hybnosti. Mohu si ho představit jako částice. A já opět nemůžu říci, že bude současně nulové pole a současně nulová hybnost toho pole. Či to vakuum zase nemůže být prázdné. To vakuum musím opět tu definici změnit. Vakuum je stav s nejmenším možným množstvím částic a polí, které mi dovolí zákony kvantové teorie. A to je tenhle ten Feynmanův diagram. Tady určitě budou vždycky nějaký elektron-pozitronový páry, nějaký fluktuace elektromagnetických polí. Čili to dnešní vakuum je velmi dynamický a ten elektron nežije v prázdnotě. To má nepochybně experimentální důsledky. Kdybych ta vakuová pole měřil samotná, tak nic nezměřím. To jsou fluktuace, které průměrnou hodnotu dají nulovou. Ale nicméně elektrický náboj toho elektronu bude stíněný. A když se experimenty ostřelování budu dostávat blíž a blíž tomu elektronu, tak se dostanu k tomu holému náboji, který bude vyšší než těch 1.6×10⁻¹⁹ coulombu. Či ten náboj, který my měříme, náboj elektronu, to je náboj na velikých vzdálenostech. Jestliže se budu dostávat k elektronu blíže, tak budu měřit náboj trošičku jiný. Kdybych se dostal dokonce do vzdálenosti 10⁻¹⁷ metru, tak mi přestane fungovat i Coulombův zákon, protože na tyto vzdálenosti už působí slabá interakce a ten elektron s jiným elektronem už budou působit nejenom prostřednictvím fotonů, ale i prostřednictvím částice Z0, což je částice slabé interakce. A budou tam odchylky od Coulombova zákona, které jsou způsobeny slabou interakcí. Tyhle ty elektron-pozitronové páry nejen, že stíní ten pohybující se elektron, ale dokážou i jiné věci. V podstatě přítomné elektron-pozitronové páry dělají něco podobného, jako máte polarizaci dielektrika, tak existuje také polarizace vakua, to je měřitelný jev. Ta přítomnost těch vakuových polí bude způsobovat posuv spektrálních čar v atomu vodíku. To je Lambův posuv, který je také dobře měřitelný. A je to tedy jakýsi novodobý éter. To světlo se teda nešíří prázdnotou ve vakuu, protože žádná prázdnota neexistuje. To vakuum je nějaké základní penzum fluktuací elektromagnetických polí. Čili to skutečné světelné záření se nešíří prázdnotou, ale šíří se tím dynamickým kvantovým vakuem. Existuje jeden velmi, velmi krásný jev, kterému se říká Kazimírův jev, který je pojmenován podle tohoto fyzika. Představme si, že máme dvě desky.
malé desky velmi blízko u sebe a ty desky jsou vnořeny do vakua. Jenomže už víme, že vakuum neexistuje. Vakuum to jsou nejrůznější fluktuace elektromagnetických polí, které tam vznikají z ničeho a zase zanikají. A ty fluktuace elektromagnetických polí vně těch desek mohou mít libovolnou vlnovou délku. Když to uvnitř těch desek ne, tady maximální vlnová délka je vzdálenost těch dvou desek. A díky této nesymetrii vznikne síla. Síla, kterou právě Kazimír předpověděl, a ty desky budou k sobě přitahovány silou, která působí díky vakuovým fluktuacím, díky tomu, že ty vakuové fluktuace mezi těmi deskami mohou mít maximální vlnovou délku rovnou vzdálenosti těch desek a vně těch desek jsou libovolné fluktuace. Ta síla ubývá se čtvrtou mocninou vzdálenosti, na rozdíl třeba od Coulombova zákona, který ubývá se druhou mocninou vzdálenosti. Či znamená to připravit velice malé desky, je to otázka nanotechnologií, které by byly tak blízko, aby ta Kazimírova síla už tady fungovala. No a to se podařilo v roce 1997, kdy Kazimírův byl naměřen a bylo zjištěno, že skutečně dvě desky se k sobě přitahují díky elektromagnetickým fluktuacím ve vaku. Čili další velice důležitý jev. Pojďme se nyní chviličku bavit o zdrojích elektromagnetického záření. Tak když budeme hovořit o zdrojích, tak nepochybně nás napadnou hvězdy. Ve hvězdách vnitru probíhá termojaderná syntéza, kde lehké prvky, jako je vodík, se slučují na helium 2-4. V jiných hvězdách, které jsou v pokročilejších fázích svého vývoje, se může helium slučovat na uhlík, dusík, kyslík a tak dál. Největší vazebnou energii mají prvky kolem železa, takže my vlastně můžeme z látky energii získávat buď to slučováním malých jader směrem k tomu železu, anebo štěpením velkých jader. To štěpení těch velkých jader, to zvládáme dobře, to jsou naše jaderné elektrárny, to je třeba Temelín a další Dukovany, které tady máme. Ale takovým krásným cílem je, že bychom jednou uskutečnili tu reakci, která probíhá ve hvězdách, při které se uvolňuje energie v podobě elektromagnetického záření. Ta energie, která se uvolní někde uvnitř hvězdy, ta putuje ven velmi, velmi dlouho. Třeba v našem Slunci, ty fotony, kdyby Slunce bylo průhledné, by doletěly na povrch za 2,2 sekundy. Ale to, že Slunce je plazmatickou koulí, znamená to, že ty fotony rozkmitají elektromagneticky volné elektrony a ty elektrony zase vyzáří náhodným směrem a výsledkem je, že ta plazmatická koule je neprůhledná a ta energie se chaotickými pohyby šíří k povrchu a trvá to zhruba milion roků. Tady je určitě otázka, která je zajímavá, kdy se nám podaří uskutečnit tu krásnou fúzi a mít levnou energii, čistou energii. Tak my máme problém, že ve hvězdách to začíná u vodíku, ale proton s protonem se slučuje slabou interakcí a tam ten typický poločas může být milion roků. No tolik času my tady nemáme na Zemi. Takže my musíme začít deutériem, či není to úplná kopie těch reakcí ve hvězdách. To deuterium musí být zahřáté, musí být součástí plazmatu. Buď to se to dělá pomocí lasery, inerciální fúze pomocí laserů, nebo se to dělá v plazmatu v tokamacích, což je na východní straně bývalé železné opony, nebo na západě se používaly stelarátory, což je pořád toroidální konfigurace plazmatu, jenom se to liší tím, jakým způsobem je to ohřáváno a jakým způsobem je tam generováno magnetické pole. Tady, kdybych měl odpovědět na to, kdy to bude, tak asi za dlouho, že jo? Protože já, když jsem chodil na základní školu, tak nám paní učitelka říkala, že termojaderná syntéza zvládnout reakci, která probíhá ve hvězdách, že to bude za chviličku, za 10-20 roků, že se budeme mít krásně, budeme mít levný zdroj energie a všechno bude nádherné. Na střední škole nám také říkali, že tak za 20 roků, na vysoké škole nám také říkali, že tak za 20 roků to bude. No a dneska už jsem v pozdějším věku a já říkám svým studentům, ne za 20 roků, říkám za 40, za 50 roků, protože dneska se staví pokusná termojaderná elektrárna ITER,
pod hradem Cadarache ve Francii. Jestli ta stavba skončí za 10-15 roků, pak se bude 10 roků experimentovat. Jestli to vůbec bude úspěšné, protože to je 6-metrová komora, s takovou komorou nemá nikdo žádné zkušenosti. Mohou se objevit nové typy nestabilit. Ale i kdyby všechno bylo úspěšné a běželo to jako na drátku, tak potom přijde technologický problém. Jak z toho vyrobit opravdovou elektrárnu, ze které se bude získávat energie? A to je dalších 10-15 roků. Takže výsledek, když to posčítáte, že do té krásné budoucnosti, že budeme mít termojadernou energii, pokud všechno půjde jak na drátkách a nevyskytne se jediný problém, tak je to minimálně 30 až 40 roků. Takže určitě to není tak, že bychom termojadernou fúzi využívali během 4-5 let. Dalším zdrojem elektromagnetického záření je tepelné záření. To je vlastně záření chaotického pohybu nabitých částic v látce. Ty nabité částice, které jsou v látce přítomny, vykazují chaotický pohyb a při těch efektech brždění a zrychlování vyzařují elektromagnetické záření a to je to tepelné záření, které má kratší vlnovou délku při vysokých teplotách, menší vlnovou délku při nízkých teplotách, tepelně vyzařují kamna, tepelně vyzařuje jakákoliv bytost, netuším teda, co to je, nedokážu, no, jestli je to nějaký liška, medvěd, nebo co to je, těžko říct. Koho typujete? Pes. Možná je to pes. No. Tepelně vyzařují třeba rozžhavené železné předměty, tepelně vyzařují i hvězdy. Naše slunce má povrchovou teplotu 6000 Kelvinů, vyzařuje v bílé barvě, ale jsou třeba Wolfovy Rietovy hvězdy, kterou tady jednu vidíme, kde ta povrchová teplota může být 12, 15, 20 000 Kelvinů a ty vyzařují v modré až v ultrafialové oblasti. Či tepelné záření je dalším zdrojem záření. Pak je tady záření, které je způsobené tím, že nabité částice obrotovávají kolem magnetických siločar. Je-li tam přítomno magnetické pole, tak nabité částice obíhají po šroubovicích kolem těch magnetických siločar. Kdyby ta nabitá částice letěla rovně, tak s sebou vleče magnetické pole. Je to v podstatě to, co všichni znáte, když vodičem protéká elektrický proud, tak se kolem vytvoří magnetické pole. A nabitá částice, která letí, no to je také tekoucí elektrický proud a také se kolem ní vytvoří magnetické pole. A jestliže ta částice bude letět po šroubovici, no tak to magnetické pole, které vytváří, je secakramensky proměnné. A proměnné magnetické pole vytvoří proměnné elektrické pole. A zase naopak. Čili ta nabitá částice bude generovat proměnné elektrické a magnetické pole a tomu říkáme elektromagnetická vlna. A takovéto elektromagnetické vlny známe z naší země, to jsou třeba Van Allenovy pásy, tady někde uvnitř je naše země, vnitřní Van Allenův pás, vnější Van Allenův pás, tady jsou chycený nabitý částice, které obrotovávají podél siločar, odrážejí se v těch polárních oblastech a při tom svém pohybu, který je vlastně trojí, jednak girují kolem magnetických siločar, to je jeden periodický pohyb, potom pendlují mezi póly, to je druhý, a potom driftováním se to celé ještě stáčí kolem naší země. A výsledkem je, že tyhle ty pohyby těch nabitých částic způsobují velice silné vyzařování, proto hovoříme o Van Allenových radiačních pásech. Podobné radiační pásy má třeba planeta Jupiter, tam jsou také velice intenzivní. Obdobně vyzařuje tímto mechanismem jakýkoliv pulzar. To je neutronová hvězda, která velice intenzivně rotuje, má silné magnetické pole a ty nabité částice, které se pohybují v tom magnetickém poli, vyzařují typické záření. Jsou-li energie těch částic nízké, tak hovoříme o cyklotronním záření. To cyklotronní záření má zpravidla spektrum v podobě píků, které je násobky té cyklotronní frekvence, po které ty částice obrotovávají magnetické siločáry. Pokud ale má ta nabitá částice energii vysokou, relativistickou energii, to znamená srovnatelnou se svojí klidovou energií, tak potom ty jednotlivé cyklotronní násobky se rozšiřují, to spektrum se vyhlazuje a dostáváme ploché spektrum synchrotronního záření a to synchrotronní záření je velmi silně polarizované. Čili u těch pulzarů to je třeba
základní zdroj synchrotronního záření, který máme v bezprostředním okolí z pulzarů a dá se z něho potom odvozovat, jaké je tam magnetické pole. Polární záře, které tady vidíme, tak tady by se na první pohled zdálo, že polární záře, které tady jsou, že to jsou přechody mezi atomy. Tohle to není ale polární záře, to je svit elektronů. A ty elektrony obrotovávají kolem magnetický siločár a svítí v ultrafiolém oboru, čili to je snímek v ultrafiolém oboru. On je to trošičku podvod, to jsou dva přeložené snímky. Tady ty aurorální ovály, to je ultrafialový obor a pod tím je podložený snímek ve vizuálním oboru, to je ten Saturn. Čili toto záření je opět cyklotronní emise elektronů, které obrotovávají v magnetických siločarách. U Jupitera máme také radiační pásy. Samotný Jupiter by byl zhruba někde v těchto místech. Kolem jsou elektrony, které obrotovávají kolem magnetických siločar a jsou zdrojem velmi, velmi intenzivního radiového signálu. Dokonce tak intenzivního, že si z toho NASA udělala velice výhodný obchod. Vymyslela stavebnici, které se říká radiojové, rádio Jupiter, takže vy si můžete asi za 5 000 korun koupit rádio Jupiter. Ale jestli si myslíte, že teda zapnete knoflík a budete poslouchat Jupiter, tak tak jednoduché to není. Ona je to stavebnice, takže musíte mít trošku umu a ty součástky tam napájet, což zvládne asi každý a dostanete základní tedy přijímač, ale pak musíte mít také anténu pro to vhodnou, která by měla mít rozměry kolem 6 metrů. Takže pak, když nemáte dostatečnou zahradu, tak musíte vylézt na střechu domu a už je to trošku náročnější a pak můžete konečně přijímat signál z planety Jupiter a za 5 000 máte radiopřijímač na Jupiter. Ten signál je velmi intenzivní, takže třeba, jestli jste slyšeli o sondě Planck, což je sonda pro výzkum reliktního záření, tak ta se kalibrovala právě na Jupiteru jako referenčním signálu radiového záření. No a to, co tady vidíte vpravo dole tu ještěrku, to je vzpomínka někdy na rok 2006 nebo 2007, kdy jsem v edici Columbus vydával knížku Hvězdy, planety, magnety. A já mám kamaráda, který kreslí různé obrázky a děláme vždycky grafiku. A říkal jsem mu, Ivane, já bych chtěl na zadní straně té obálky, aby byly radiační pásy Jupiteru, protože to patří k té problematice. On se na tu fotku podíval a říkal, teď je to hnusný, to nikoho nebude bavit. A takhle pár tahama z toho udělal ještěrku, tak jsme tam dali ještěrku a čekali jsme, jestli teda v Mladé frontě se ozvou, co dělá ještěrka na této knize. Nikdo se neozval, tak to vyšlo s ještěrkou. Toto jsou záběry z observatoře SDO, Solar Dynamics Observatory. Je to nejlepší přístroj pro slunce, který máme, čtveřice dalekohledů, která měří v nejrůznějších oborech spektra. A toto je snímek v ultrafialovém oboru. A je to snímek povrchu slunce. Ty magnetické siločáry nějak takto probíhají. A kolem těch siločár obrotovávají elektrony. A ty elektrony svítí v tom ultrafialovém oboru. Či takový ty experimenty, co nám paní učitelka dělala ve škole, že vzala tyčový magnet, na to dala papír, nasypala železné piliny, zatřásla a ty železné piliny se seřadily podél siločar toho magnetu, tak tady můžeme dělat také, akorát místo těch železných pilin máme svítící elektrony. Ty svítící elektrony obrotovávají kolem těch siločár a zviditelňují nám ty siločáry magnetického pole, které tady jsou krásně patrné. Pak je tady čárové spektrum, což je spektrum, které vzniká přeskoky elektronů, například v atomárních hladinách. Mohou to být ale přeskoky jiné, třeba vibrační, rotační přeskoky, ale to základní spektrum čárové, které známe, je při přeskoku elektronů mezi dvěma hladinami se vyzáří foton. Elektron skočí z jedné hladiny na druhou a výsledkem je vyzáření fotonu odpovídající energie. Proto také vidíme různé čáry, toto jsou konkrétně absorpční čáry, které jsou způsobeny naopak zase pohlcováním světla
těmi elektrony, které pendlují mezi dvěma hladinami. Tyhle ty spektrální čáry jsou závislé na pohybu toho daného zdroje vůči nám, či tady je takový schematický obrázek, jak to vypadá ve slunečním spektru, jak to vypadá u vzdálené kupě galaxií, kde vidíme stejné čáry, ale posunuté k červenému konci spektra, protože díky expanzi vesmíru ta vzdálená kupa galaxií od nás letí směrem pryč. Tomu se říká Dopplerův jev. Tady potom je ukázka zdrojů různých emisních spektrálních čar, které jsou už světlé, kdy vidíme, že sodík má jiné spektrální čáry než například hořčík a že ty spektrální čáry jsou jakýmsi charakteristickým podpisem jednotlivých prvků. Tohle je snímek z naší expedice za polárními zářemi teďko z roku 2012 a toto jsou přechody kyslíku, prosím. Jsou to polární záře, které jsou vyprovokovány slunečním větrem. Z toho slunečního větru k nám přilétají elektrony, také protony. A tyto elektrony excitují atomy kyslíku v horních vrstvách atmosféry. A ty excitované atomy kyslíku potom září tak, že ty excitované elektrony padají na nižší energetické hladiny a je to standardní mechanismus záření, který je způsobený přeskoky elektronů. Pokud byste se ale podívali na Zemi v ultrafialovém oboru, tak uvidíte takový aurorální ovál, jako jsme viděli na Saturnu. A to je jiný mechanismus. Ten aurorální ovál, to je svit těch elektronů. Ty elektrony, které obrotovávají kolem siločar, ty svítí v ultrafialovém oboru. Kdežto sama polární záře, to jsou už jenom přeskoky mezi energetickými hladinami. Toto je konkrétně kyslík, neutrální kyslík 557,7 nanometru. Toto jsou záběry z Mezinárodní kosmické stanice polárních září. Těch přechodů je tam více, část je zelená, to je ta známá čára kyslíku. Ty červené čáry jsou také čáry kyslíku na delších vlnových délkách. Takto tedy vypadají polární záře z vesmíru. A je to zdroj elektromagnetického signálu, který je dán přeskoky elektronů v atomárních obalech. Čárové spektrum. Ostře ohraničené jenom některé spektrální čáry. Potom zdrojem elektromagnetického signálu je samozřejmě anihilace. O té se hodně hovoří v různé sci-fi literatuře, když se potká částice s antičásticí, že zanihilují za vzniku elektromagnetického signálu. Ano, to je pravda. Ale není pravda, že kdybych já tady potkal nějakého Marťana z antihmoty a podal mu ruku, takže všichni budeme explodovat. To pravda není, protože ta anihilace probíhá plošně, nikoli v objemově. Je to podobný jev, jako když máte kapičku na rozpálené plotně, tak ta kapička se nerozprskne a nezmizí. Pod tou kapičkou se udělá vrstva páry, která bude izolovat tu kapku od té rozpálené plotny a ta kapka velmi dlouho bude poskakovat na té rozpálené plotně, než mi zmizí. A stejně tak je to při anihilaci. Anihilace hmoty a antihmoty, kdybychom měli dvě tělesa z hmoty a antihmoty, bude probíhat plošně, protože mezi tím se objeví ty produkty anihilace, což je elektromagnetické záření, a to bude působit tlakem a bude oddělovat tu hmotu od té antihmoty. Nicméně ukázalo se, že ve vesmíru takovéto oblasti antihmoty neexistují. Kdyby totiž existovaly, tak bychom museli vidět anihilační čáru na energii 511 kiloelektronvoltů, což je anihilační čára, která vznikne anihilací elektronu a pozitronu. Přesto tuto anihilační čáru vidíme, ale nevidíme ji někde, že by se setkala galaxie s antigalaxií, vidíme ji třeba v jádru naší galaxie. Ale tam je to dáno tím, že tam jsou vysoce energetické procesy, při kterých se tvoří elektron-pozitronové páry. A ty elektron-pozitronové páry po určité době zase zanikají. Ten pozitron si chytí svůj elektron a vyzáří se na těch 511 kiloelektronvoltech. Takže takhle vypadá obrázek centra naší galaxie na 511 kiloelektronvoltech a to je vlastně anihilace elektron-pozitronových párů, která je zase zdrojem elektromagnetického signálu. Tato anihilace je typická teda pro centra galaxií, je typická pro pulzary, je typická pro okolí černých děr.
všude, kde je dostatek energie, tak tam se vytvářejí elektron-pozitronové páry a ty zase po určité době anihilují za vzniku tohoto charakteristického záření. Dalším zdrojem elektromagnetického signálu jsou nepochybně blesky. Nechci tady jít do detailů, jak vzniká bleskový kanál, to by bylo na samostatnou přednášku. Co je ale důležité, že si většina populace myslí, že blesky jsou lokální záležitost. Tady přiběhne bouřka nad Mělníkem nebo nad Prahou, udeří blesk a jinde o tom nevíme. To není pravda. Jestliže kdekoliv udeří bleskový výboj, tak se generují nízkofrekvenční vlny. Nízkofrekvenční vlny, které mají pík někde na 8 Hz. A tyto nízkofrekvenční vlny vyplní celou dutinu kulového kondenzátoru, kde vlastně tím spodním polepem je povrch Země, který je záporně nabitý, a dolní hranice ionosféry, což je ve výšce asi 80 km, která je kladně nabitá. A toto celé tvoří charakteristický kulový kondenzátor. A když někde přijde bouřka, tak ty bleskové výboje generují ty nízkofrekvenční vlny, které zaplní celý ten kulový kondenzátor, takže bouřka není nikdy lokálním jevem a máte-li dostatečně citlivé přístroje, tak o tom, že tady nad Prahou se zablízkalo, můžete zjistit až někde třeba v Austrálii. Pojďme nyní k věci, která je docela dobře známá, i když se příliš nediskutuje její původ, to je Fermatův princip. A já bych tady začal jedním velmi známým interferometrem, Machovým Zenderovým interferometrem. Pojďme si popsat experiment, který nám vysvětlí, co vlastně je Fermatův princip. Představme si, že máme zdroj záření, třeba nějaký laser. Ten zdroj bude procházet polopropustným zrcadlem, takže 50% toho signálu půjde touto větví, kde na jednom zrcadlu se odrazí a půjde do detektoru D2. 50% toho signálu půjde druhou větví, kde se odrazí na tomto zrcadle a bude detekováno detektorem D1. No výsledek je, že 50% signálu uvidíme v detektoru D1 a 50% signálu uvidíme v detektoru D2. To je naprosto logické, nezdá se nám to nijak divné, to světlo jsme rozdělili do dvou cest, no tak proč by pro Boha tady mělo být jinak, tady bude polovina té intenzity, tady bude druhá polovina, dohromady nám to dá celek. To zní logicky. Přidejme ale do tohoto místa ještě jedno polopropustné zrcadlo a pojďme sledovat, co se bude dít. Při tom odrazu na zrcadle dochází ke změně fáze elektromagnetického vlnění. Jak jsem tady v úvodu povídal o tom, že před 5 lety se to ještě učilo, tak jsme to opravdu počítali, kolik ta změna fáze je, a vychází to zhruba nějakých 90 stupňů. Takže pojďme počítat, co se bude dít s těmi paprsky. Jeden paprsek půjde jednou větví a tady se rozdělí na dva, či část půjde do D1, část do D2. Ta druhá větev se opět rozdělí na dvě, takže do toho D1 a D2 budou přicházet dva paprsky. Tak pojďme sledovat nejprve detektor D1, vrchní dráhu. Tady prochází paprsek, tady je odraz, fáze se zpozdí o 90 stupňů. Tady je další odraz, fáze se zpozdí o dalších 90 stupňů, takže ten paprsek oproti původnímu přichází zpožděný do detektoru D1 o 180 stupňů. Pojďme si vzít tu druhou větev. Tady se ten paprsek odrazí 90 stupňů, po druhé se odrazí 90 stupňů. Tady projde 90 a 90 je 180 stupňů. Čili oba ty paprsky do detektoru D1 přichází ve fázi, což znamená, že se budou zesilovat. Interferencí se budou zesilovat. Jak to bude v tom detektoru D2? Vezměme nejprve tu horní větev. Tento paprsek prochází, 90 stupňů získává, tady prochází, už nezíská nic. Čili na detektoru D2 ta horní větev přichází se zpožděním 90 stupňů. Ta dolní větev
90 stupňů, dalších 90, to už je 180, dalších 90. 180 a 90, to už je 270 stupňů. Do toho detektoru D2 ty paprsky přicházejí jeden vůči druhému opoždění o 180 stupňů. To znamená přesně v protifázi. Takže v detektoru D2 nebudeme detekovat vůbec nic. Takže najednou máme zařízení, kde jsme tam přidali jedno polopropustné zrcátko a ten obraz se naprosto změní. Jeden detektor bude detekovat vše a druhý detektor nebude detekovat nic. Je to ukázka kvantové interference, kde v tom detektoru D1 je konstruktivní interference, kde se to zesílí ten signál, a v tom detektoru D2 je destruktivní interference, kde se ten signál potlačí. Výsledek je, že detektor D1 bude detekovat 100% energie a detektor D2 žádnou. Na tomhle se dá krásně ukázat nelokálnost kvantové teorie. My jsme zvyklí od dob Newtonových na derivace, což jsou lokální veličiny, limity. A tady je najednou nelokální chování. Já myslím, že každého někdy asi napadlo, kdo trošku přemýšlel o fyzice, sakra, když mám jedno vlnění a druhý je v protifázi, no tak ono se mi vyruší na nulu, tomu rozumím. Ale kam se sakra poděla ta energie? Když ta jedna vlna nesla energii, ta druhá nesla energii, kam zmizela? No nikam nezmizela, ta se tady zhmotnila v tom D1. To není lokální záležitost, to není lokální zákon zachování energie. To, co tady chybí, se objevilo tady. Kvantová teorie je nelokální teorií, čili tady nemůžeme energii přesouvat tak, že by se nám pomocí rovnici kontinuity někam šířila. Tady skutečně dochází k nelokálnímu chování. V jednom místě ta energie chybí, v druhém se objevila, ale dohromady ten zákon zachování platí. Obecně bych tady mohl mít mnoho větví takového interferometru. V některých těch větvích dojde k konstruktivní interferenci, kde se ty fáze posílí. V jiných dojde k destruktivní interferenci, kde se mi to zeslabí. A to je podstata Fermatova principu. Ten Fermatův princip mě říká, že světlo se šíří po časově nejkratší trajektorii, že z jednoho místa do druhého dojde tak, aby ta doba byla nejkratší. Čili třeba mezi dvěma body A a B, ta červená křivka je časově nejkratší, tudy se vydá světlo. Ta modrá není nejkratší, tudy se světlo nevydá. Zní to logicky. Ale podle kvantové teorie se světlo vydá po všech těch trajektoriích, protože nemá důvodu se nevydat. To světlo současně, jako kdyby tady byly různé cesty toho Machova-Zenderova interferometru, to světlo současně jde po všech těch trajektoriích, ale některé se zesílí tou kvantovou interferencí a některé se zeslabí. A zeslabí se všechny ostatní a ta nejzesílenější bude ta přímka mezi A a B, kterou to světlo klasicky vidíme, že se šíří. Ale ve skutečnosti podle kvantové teorie se to světlo šíří po jakékoliv té trajektorii a pouze na té spojnici se mi zesílí. Obdobně můžeme se bavit o zákonu lomu. Světlo mezi bodem A a tady tím bodem, který netuším, jak je označen, asi vůbec nijak, se může zase šířit po různých cestách. Už víme, že v rámci jednoho prostředí se šíří po přímce. Takže buď se může šířit po této přímce, nebo po této, nebo po této. V každém tom poloprostoru se šíří po přímce, tady se může změnit nějak úhel. No a my vybereme podle Fermatova principu ten časově nejkratší, to je ta červená dráha, ale když to budeme sledovat kvantově, tak všechny trajektorie jsou možné, to světlo se současně šíří po všech těch trajektoriích, ale kvantovou interferencí se ty ostatní vyruší a zůstane ta jedna jediná klasická. No a teďko přichází nepatrně matematiky, jestliže budete mít nějakou funkci, tak z elementárních kurzů matematiky víte, že maxima a minima budeme hledat pomocí derivací a že body podezřelé z extrému splňují rovnici, že první derivace je rovná nule. Ty body podezřelé z extrému jsou takové body, kde ta tečna je rovnoběžná. Samozřejmě tam padne i ten inflexní bod, který žádný extrém nemá. U toho Fermatova principu, jestliže to světlo se pohybuje po všech možných drahách, tak se mi budou fázově zesilovat
ty oblasti, které mají blízkou fázi, či buď to minimum, nebo v maximu jsou blízké hodnoty, anebo v inflexi. Takže Fermat ten princip sice formuloval tak, že světlo se šíří po časově nejkratší dráze, ale ta formulace v rámci kvantové teorie je jiná. Světlo se bude šířit po dráze, která je extremální. Buď to maximum času, nebo minimum času, a nebo dokonce inflexe. Protože tam, kde je takovýto extrém, tam se mi ty fáze sčítají, ty fáze jsou stejné, jsou přibližně stejné, ty vlny se sčítají a je tam konstruktivní kvantová interference. Což třeba může být kolem černé díry, kde na 1,5 násobku Schwarzschildova poloměru existují kruhové trajektorie, oni jsou sice nestabilní, ale mezi bodem A a B se může dostat jak po časově nejkratší dráze, tak taky po časově nejdelší dráze. Oboje je možné v rámci Fermatova principu. No a nebo tady ještě jedna hezká ukázka, když se autem budete vést a bude horko, strašný horko, rozpalená silnice a vy koukáte před sebe, věřím, že na dopravní značky, tak máte pocit, že se díváte před sebe z bodu A do bodu B. Jenomže to světlo se šíří po všech drahách, které tady jsou k dispozici. A ta kvantová interference způsobí, že nejkratší signál si nadběhne tou horkou oblastí nad tou silnicí, protože tam to světlo se šíří ekonomičtěji. A výsledkem je, že ten světelný signál půjde po prohnuté trajektorii. A vy se koukáte před sebe a ve skutečnosti se díváte do nebe. Jenomže to ten mozek neví. Ten mozek se kouká před sebe na rozpálenou silnici a vidí tam mraky. No, tak nejbližší, co ten mozek těm mrakům zná, jako nějaký hemžení, je vodní hladina. Takže vám se bude zdát, že na té silnici jsou nějaké vodní plochy. Ale jednou se podívejte pozorně, až půjdete zase za horka po silnici, tak pozorně sledujte ty horké skvrny, ty vodní plochy, které se vám zdají, že tam jsou. A uvidíte v tom mraky, jsou to mraky, protože to světlo se šíří po takovéto dráze. Či to je Fermatův princip, který je velmi starý a to jeho vysvětlení pochází až vlastně ze současnosti z kvantové teorie, že to světlo se pohybuje po všech možných drahách. Tady je ještě ukázka zrcadla. Toto je zrcadlo mezi body A a B. Se může šířit světlo buď to po této červené čáře, ta je časově nejkratší, anebo po této červené čáře. A teďko si řeknete, je nejkratší nebo nejdelší, tak vůči těm zeleným je to nejdelší a vůči těm modrým je to nejkratší. Čili to je vlastně inflexní bod. Čili tady to je případ, kdy to světlo se šíří tak, že se tam posiluje inflexní bod. Blížíme se k závěru šíření elektromagnetického signálu. Celkem může být různě komplikované, například v krystalických látkách jsou různé indexy lomu v různých směrech. Toto jsou opět slajdy z fyziky 2 před 5 lety, kdy jsme probírali různé šíření elektromagnetického signálu. Dochází tam k tomu, že v jednom směru je takzvaný mimořádný index lomu, v druhém směru řádný index lomu. To světlo se současně šíří jakoby po dvou vlnoplochách a výsledkem je, že když se přes takový krystal budete dívat na nějaký text, tak vlastně vidíte dvojlom a vidíte ten text dvakrát, protože se tam to světlo šíří pomocí dvou indexů lomu dvojím způsobem. To je nepochybně velice zajímavé. Existují látky, které vytvářejí záporný index lomu, říká se jim metamateriály, jsou uměle vytvořené, může to být takováto síťka z elementárních rezonátorů, která vykazuje záporný index lomu a na záporném indexu lomu jsou potom takové zvláštní jevy, že jestliže z toho vyříznete destičku, tak to světlo se bude šířit takovýmto způsobem a ta rovinná deska funguje jako čočka vlastně. Říká se tomu Veselagova čočka, byla navržena někdy v roce 1968, dneska je to běžná záležitost. Problém je, že ty metamateriály nefungují v celém spektru, že fungují jenom pro některé frekvence. Jiná zajímavost je vlny v disperzním prostředí.
Z přírodních materiálů největší disperzi má diamant, proto se nám tolik líbí. Má největší index lomu, zhruba 2,5, takže tam je nejvíce světlo zpomalené z těch 300 000 km za sekundu, asi na 120 000 km za sekundu. A ten index lomu tím, že je nejvyšší, tak ten diamant háže ty charakteristické odrazy a proto se používá ve šperkařství. A jistě je zajímavá myšlenka, jestli bychom neměli uměle vytvořit nějaké prostředí, kde bychom to světlo ještě více zpomalili. Kde by ten index lomu nebyl 2,5, ale třeba 100 nebo 1000, aby jsme si to světlo zpomalili na rychlost jízdy na kole nebo na rychlost chodce. To vypadá hrozně zajímavě a taková prostředí opravdu umíme vytvářet. Představme si, že budete mít prostředí atomů, dělalo se to třeba s atomy cézia, kde jsou tři energetické stavy. Ten stav 3 je nějaká konkrétní energie a stavy 1 a 2 mají velmi, velmi blízké energie. No a nyní pošleme takovýmto materiálem laserový signál, který bude přesně naladěný na tu frekvenci omega 0. Teoreticky by ten signál neměl tím materiálem projít, protože ty fotony budou mít přesně tu frekvenci omega 0 a budou vychytávány elektrony. Elektron ve stavu 1 chytí ten foton a posune se do stavu 3. Čili to světlo by nemělo procházet takovýmto materiálem, protože je chytáno těmi dvěma hladinami a ten laser je přesně naladěný na tu frekvenci omega 0. No a vezmeme teď ještě jeden laser, kterým tam posvítíme, a ten bude naladěný zase přesně na tuto frekvenci, na tu frekvenci omega k. Je to kontrolní frekvence. A tenhle ten laser bude způsobovat taky přechody. A najednou jsou tady dvě možnosti. A my už víme, že ty dvě možnosti se můžou realizovat současně. A bude docházet ke kvantové interferenci. Buď destruktivní, nebo konstruktivní. A my tím kontrolním laserovým pulzem můžeme ovlivnit, zda ten první laserový puls bude tím prostředím chytaný, a nebo zda bude to prostředí průhledné. Výsledkem je takováto propustnost, která je vždycky kolem nějaké frekvence, index lomu, který divoce skáče, a my to celé můžeme kontrolovat tím kontrolním pulzem. Když je ten kontrolní puls vypnutý, tak tím prostředím to světlo neprochází, protože je chytáno tímto rozdílem energií. Když ten kontrolní puls je zapnutý, tak v tu chvíli dochází k destruktivní kvantové interferenci a to světlo začne tím prostředím volně procházet. Čili intenzitou toho kontrolního pulzu my jsme schopni vlastně nastavovat, jak to světlo moc bude interagovat s tím prostředím těch céziových atomů. Podobné experimenty dělala Lené Howová kolem roku 2000. V roce 1999 se podařilo světlo zbrzdit na pouhých 17 metrů za sekundu. To je rychlost cyklisty. Představte si, že jdete na kole a kolem vás takhle běží světlo. To je krásná představa. Bohužel je to jenom v malé oblasti. Je to v oblasti chomáčku céziových atomů, které jsou chlazeny na teplotu blízkou absolutní nule. Máme tam ten kontrolní puls, ten sledovaný puls. A cesta toho sledovaného pulzu je vlastně modifikována tím kontrolním pulzem. A tady, když potom s tím kontrolním pulzem budeme dělat různá kouzla, tak v roce 2000 nebo 2001 se podařilo světlo úplně zastavit. Že to světlo tím materiálem procházelo a najednou se v něm zastavilo. Ono je to zastavilo v uvozovkách. To není, že bychom to světlo zastavili a ono se nám takhle někde zhmotnilo a stálo ve vzduchu. To zastavené světlo se totiž přetransformovalo do spinové struktury toho prostředí. A v okamžiku, kdy jsme s tím kontrolním pulzem zase pohli, tak ta spinová struktura se zase zhmotnila v to světlo a ten puls pokračoval dál. Čili je to způsob, jak zastavit světlo, zastavit v tom smyslu, že se to světlo otiskne do spinové struktury toho materiálu a potom dalším kontrolním pulzem se to světlo uvolní a letí dál. Čili ten odvěký sen, že dokážeme dneska zastavit světlo, tady je.
a do budoucna to může být velice významné pro různé optické komunikace a podobné věci. Představte si, jak po optickém kabelu šíříte informaci někam do počítače, teď tu informaci musíte nahrát na disk a když ji chcete poslat dál, tak ji musíte z toho disku zase dostat na toho optického signálu. Jednou přijde doba, kdy si to světlo prostě pozastavíme na jak dlouho chceme a pak ho zase pošleme dál podobnými mechanismy. Jestliže hovořím o šíření světla, tak nemohu nezmínit také to, že každé těleso vlastně pokřiví časoprostor kolem sebe a když máme nějakou velkou kupu galaxií, tak ho pokřiví natolik, že světlo se pohybuje po zakřivených drahách a ta mezilehlá kupa galaxií funguje jako čočka. Není to čočka skleněná, je to čočka gravitační. To světlo po druhou různých drahách jde do ohniska, které je třeba u té naší Země. A my toho dneska dokážeme nádherně využívat, že se krz takovéto mezilehlé kupy galaxií díváme na velmi vzdálené objekty, které bychom normálně neviděli. Tímto mechanismem jsme třeba spatřili první hvězdy, které vznikaly v době 550 milionů let po velkém třesku. A ty první hvězdy jsou zesílené těmito gravitačními čočkami tak, že je může vidět i Hubbleův vesmírný dalekohled, což je velice nádherná věc. Zajímavé je, já jsem to tady říkal při té minulé přednášce o obecné relativitě, že s tou myšlenkou gravitačních čoček, která se přisuzuje Albertovi Einsteinovi v roce 1936, ve skutečnosti nepřišel Albert Einstein, ale český inženýr Rudi Mandl, který si hrál s obecnou relativitou a takovýto efekt předpověděl, že by kolem hmotného objektu to světlo mohlo procházet po dvou cestách a být zesilováno. A upozorňoval na to Alberta Einsteina v několika dopisech. On příliš nereagoval, tak se Rudi Mandl rozjel do Princetonu, do Spojených států, kde Alberta Einsteina přesvědčoval o tom, že ten efekt gravitační čočky je velmi důležitý. No a Albert Einstein potom v jednom ze svých článků, který byl publikovaný v roce 1936, tam ten efekt zmínil a pod čarou napsal, že tedy na ten efekt ho upozornil český inženýr Rudi Mandl, ale že sám nevěří, že by ten efekt byl někdy vůbec měřitelný. Psal se rok 1936 a že si myslí, že takový efekt nebude nikdy prokázaný. A je dochovaný dopis Alberta Einsteina redakci toho časopisu, ve kterým píše, prosím vás, otiskněte to. On mi už delší dobu o tom povídá a je to hodný chlapec a uděláte mu tím velkou radost. Takže z toho je vidět i ten postoj Alberta Einsteina k tomu, že tomu nevěřil, tomu jevu, že by někdy mohl být vůbec naměřený. A tady vidíme současnost, kdy standardně v kupách galaxií vidíme deformované ty vzdálenější efektem gravitační čočky, takže dneska je to naprosto běžný jev, který se používá dokonce k monitorování temné hmoty, protože temná hmota pokřivuje chod světla. No a poslední kapitola, která už bude velmi krátká, jestliže se bavíme dneska o světle, tak musíme také vzpomenout to, že světlo se šíří konečnou rychlostí. A když se podívám na slunce, vidím ho, jak vypadalo před 8 minutami. Ne tak, jak vypadá dnes. Když se podívám na galaxii v Andromedě, vidím, jak vypadala před 3 miliony let. Nikoliv, jak vypadá dnes. A kam až nejdál můžu jít v tom světelném signálu? To je velice zajímavé. Já nejdál v tom světelném signálu můžu jít do doby, kdy ten vesmír byl v plazmatickém skupenství. Když ten vesmír byl v plazmatickém skupenství a byly tady volné elektrony, tak volné elektrony přebírají energii toho elektromagnetického signálu a ty volné elektrony se rozkmitají pod vlivem elektromagnetické vlny a je to neprůhledné, protože ta energie je chycená. Když budete mít elektron v atomárním obalu, to je velice tuhá záležitost, ten elektron v atomárním obalu, ten může mít jenom některé energetické hladiny. On se nemůže rozkmitat a mít libovolnou energii. On může přeskočit z jedné hladiny na druhou. Ale rozhodně se nemůže rozkmitat. Čili v plynném prostředí světlo volně prochází. Tady někde, já nevím kde, tamhle je datový projektor a z něho to světlo bez problému prochází na to plátno a já se podívám a krz to prostředí vidím. Nevidím tam žádné světlo. Kdyby tady bylo plazma mezi tím datovým projektorem a tím plátnem, tak v něm budou volné elektrony a ty volné elektrony se budou rozkmitávat pod tou elektromagnetickou vlnou, sami budou zářit, vy neuvidíte nic na tom plátně,
a já tady uvidím nějakou opalizující látku, která je neprůhledná. Stejně jako když se podíváte na slunce ve dne, to slunce je prostě neprůhledné, to je plazmová koule. A vesmír se rozpíná. Na začátku byl horký a hustý. Či nejdál, kam se můžeme podívat, je na hranici, kde se měnilo plazmové skupenství v neutrální plyn. A ta hranice je v období 400 tisíc roků po vzniku světa. Těch prvních 400 tisíc roků bylo plazmatických, pak tady došlo ke změně skupenství na neutrální plyn a to znamenalo oddělení světla. To světlo, které bylo součástí toho plazmatu, najednou nemá s čím interagovat. Tady už nejsou volné elektrony. Ty elektrony jsou v atomárních obalech. A to světlo se vydá na pouť vesmírem, která trvá 14 miliard roků až do současnosti. A je to poselství těch dávných časů, poselství konce velkého třesku v období 400 tisíc roků. A proč hovořím o světle? Tenkrát ten vesmír měl teplotu možná 5, možná 5,5 tisíce kelvinů, možná 6 tisíc kelvinů. A to je teplota, při které tělesa vyzařují světelné záření. Či to, co se tady oddělilo na konci velkého třesku, to bylo světelné záření. A to světelné záření putuje vesmírem, který expanduje, protahuje se jeho vlnová délka až do dnešní doby, kdy to záření je v milimetrové oblasti, či dneska je to mikrovlnná záležitost. Proto dneska chytáme toto záření toho posla dávných časů z konce velkého třesku mikrovlnnými sondami, jako byla sonda Cosmic Background Explorer z roku 1989, Wilkinson Microwave Anisotropy Probe z roku 2001, anebo Planck z roku 2009. A analýza tohoto světla z konce velkého třesku nám říká velmi hodnotné informace o tom, co se tady dělo. Ale v elektromagnetickém signálu se dál nikdy nepodíváte. Chceme-li vidět dovnitř, do kuchyně velkého třesku, musíme použít něco jiného. Buď to neutrina, kterou tou látkou procházejí, nebo gravitační vlny, nebo prostě nějaké jiné médium. Ve světle v elektromagnetickém záření se nejdále podíváme na konec velkého třesku. Tady je to ještě jednou schematicky znázorněno, to je konec velkého třesku, ta ostrá hrana mezi plazmatem a neutrálním plynem. Můžeme se dohadovat, co bylo předtím, to nikdo samozřejmě neví. Můžeme se dohadovat, jestli tady byla nějaká časová nula, kde se nám ty křivky spojí, nebo tady byla nějaká inflační fáze, kde vesmír přešel z jedné podoby do jiné, to samozřejmě dneska nevíme. Máme pár nápadů, jak to zjistit. Kdyby tady byla ta inflační fáze, tak bude generovat intenzivní gravitační vlny, které bychom mohli chytat, ale to se zatím nedaří. Takže kam se my podíváme nejdál v elektromagnetickém signálu, to je konec velkého třesku. A toto je snímek konce velkého třesku z roku 2013, který pořídila sonda Planck, která pozorovala od roku 2009 právě do roku 2013, udělala 4,5 přehlídky oblohy v mikrovlnné oblasti v 9 frekvenčních pásmech. A toto jsou unikátní záběry z těch dvou prvních přehlídek, ze kterých je odečten signál prachu, signál elektronů, signál extragalaktických objektů a zůstal jen ten signál reliktního záření. To je záření, které se oddělilo na konci velkého třesku, které tady dneska všude je. A jeho analýzou můžeme zjišťovat, jaký ten vesmír je. Vidíte, že v tom záření jsou nějaké struktury, to jsou struktury, které v tom vesmíru už na konci velkého třesku byly a které se potom přeměnily v další hvězdy, galaxie, kupy galaxií. Já když jsem včera tu přednášku připravoval, tak mě právě Ivan Havlíček, který kreslí ty různé obrázky, poslal tento obrázek, ten není od něho, to je ze seriálu, z filmu Stvoření světa a přišlo mi to jako poslední slide přednášky, že to asi je takové dobré uzavření. Já jsem samozřejmě v té hodině a půl, kterou jsem určitě přetáhl, nebyl... Ono minule jsem povídal té obecné relativitě přes 2 hodiny a organizátor už to nevydržel a utek, tak dneska pro jistotu vůbec nepřišel.
Ne, on se mi omlouval, on mi telefonoval, pravda je taková, že se zdržel někde v IKEMu, nesouvisí to s tím, ale já jsem člověk ukecaný, takže mi to všechno trvá vždycky velmi dlouho. A samozřejmě, kdybych povídal o všech možných aspektech, které kolem světla jsou, začal se zabývat lasery a dalšími věcmi, tak by to byl nekonečný seriál, takže proto já jsem vybral jenom některé jevy, které mě přišly zajímavé, a tady bych to dnešní vyprávění ukončil. Děkuji za pozornost. Pokud máte nějaké dotazy, ale možná jsem vás udolal natolik, já ty dotazy jsem dostal pokyn, že musím nosit mikrofon, aby to zůstalo na tom záznamu. Tak se jdu věnovat své funkci. Jo. Tady byl v první řadě, prosím tě, Vítku, si přehlédl. On je malý, ale za to výkonný. Jsou pokusy o zvětšení toho zpomalování světla, že by se to zvětšilo. Dělá se na tom. Velmi intenzivně se na tom pracuje, protože to je technologie budoucnosti. Velmi intenzivně se na tom pracuje. Jasná školka fyziky už musela mít to pedagogické minimum, nebo učila s vámi? Kterou teď myslíte? Myslíte? Ve vaší škole, jak se v dětství experimentovalo? Jo, to já nevím, jak to bylo tenkrát, co bylo povinné a nebylo, ale vím, že když už jsme teda u toho školství, tak já jsem někdy v 68. mi bylo nějakých 9-10 roků a samozřejmě víte, že tady byla invaze sovětských vojsk. A po roce najednou ty učitelé, kteří nás do té doby učili, začali mizet z té školy a nový pan ředitel nám řekl, že odešli na vlastní žádost na nějakou jinou školu. No a já jsem tomu celou tu dobu naivně věřil, až do loňského roku, kdy jsme měli sraz základky, já už nebudu říkat ani po kolika desetiletích, a přišla tam ta bývalá naše třídní, kterou jsme měli v té době. Dnes je to 83-letá dáma, nesmírně šarmantní, přišla nádherně nalíčená v krásných šatech. A já vždycky na tyhle ty srazy chodím strašně nerad, protože když vidím ty spolužačky, říkám si, jestli jsem takhle schátral jako oni, tak to je průšvih. Teď jsem najednou viděl tu 80-letou dámu, skutečně dámu, která nádherně rozprávěla, všechno to v ní jiskřilo. A tak jsme si tam povídali u sklenice vína a já jsem říkal, jak to tenkrát bylo, jak nám najednou zmizeli všichni. A ona se tak zamyslela a říkala, jo, na jinou školu, do kotelny nás poslali. No, takže prý byla 10 roků v kotelně. A pak se jí podařilo sehnat nějaké zaměstnání na metru, kde dělala nějakou úřednici. Takže vlastně to, čemu jsem věřil, ač tomu dítěti, když něco řeknou, tak tomu slepě věří, tak já jsem od těch 10 let věřil, že teda učí na jiné škole. Bylo mi divné, že jsem ji teda už nikdy neviděl, tak teď se mi to konečně vysvětlilo. Je to velmi, velmi příbuzné a v podstatě z kvantového hlediska je to totéž. Ten zákon nejmenší akce opět mě říká, a tam je dokonce se dá napsat, že vlnová funkce je E na I akce plus nějaké další konstanty, čili tam to, co vlastně se optimalizuje, to je ta vlnová funkce a ta fáze té vlnové funkce a je to ekvivalentně to totéž. Mimochodem teda, když jste na tohle narazil, tak právě Lagrangeova funkce pro pohyb částice v elektromagnetickém poli
je QFI, což asi všichni známe, to je potenciál v elektrickém poli, potenciální energie, pak je ta magnetická část, méně QAV, můžeme tam přidat nějakou kinetickou energii, když to nebudou rychlé pohyby, tak půl MV na druhou. A tady najednou vidíte, že ta Lagrangeova funkce tedy závisí na potenciálech, že jo? A ten integrál akce, na který jste narazil, to je integrál LDT, takže celá ta akce, která je spojená s tím fermatovým principem, najednou závisí na těch potenciálech. A to je ten Bémův a Haronův jev, o kterém jsem hovořil, že teda vlastně primárně ta interakce probíhá přes ty potenciály, protože potom vlnová funkce kvantová je úměrná E na I akce. Takže takhle se tam dostane do té vlnové funkce, do té pravděpodobnosti ty elektromagnetické potenciály. Ježiš, tak tohle to já z paměti netuším, ale určitě se podívejte na stránky JAXA, to je jedna možnost, kde jako perlu to prosazují a mají tam o tom hodně materiálů, a nebo když půjdete na Aldebaran do vyhledávání a dáte tam sluneční plachetnice, tak asi dva nebo tři bilteny o tom byly, kde se taky dočtete ty parametry, ale z paměti rychlostí plachetnice netuším. To je samozřejmě maličký. Ono tady je to něco za něco, to zrychlení je malé, ale trvá dlouhou dobu, že jo. Chemický motor, tam je zrychlení veliké, ale dojde vám palivo, je to po krátkou dobu. Či ta plachetnice těží z toho, že to zrychlení je sice malinké, ale trvá velmi dlouhou dobu. Či ta plachetnice by byla vhodná právě na cesty třeba k Venuši, k Merkuru nebo k Marsu, protože tam ta cesta trvá dlouhou dobu a je možné tam dopravit přístroje. Nebude to vhodné zařízení pro cestu třeba k Saturnu, k Uranu, tam už to světelné záření, ten světelný tlak je zanedbatelný, protože už je to moc daleko od Slunce. Ale pro takovéhle cestování ve vnitřní části sluneční soustavy to bude ideální a tam si myslím, že se to rychlostně dokáže pak vyrovnat těm klasickým pohonům, protože to působí dlouhodobě. Ale přesnou hodnotu té rychlosti, kterou ta plachetnice dosáhla, nevím, ale vím, že ještě byla aktivní někde už v blízkosti Venuše a pak se ztratila. Takže skutečně tu cestu dokázala udělat. Mě by zajímalo, jak jste hovořil o tom experimentu, že principu s těma prostýma zrcadlama, tak pokud by se tam dalo těch zrcadel víc, takže ten jeden paprsek a možná, jestli tam můžete vrátit. Jo, můžu vrátit, samozřejmě. Tak já to možná v obědu nějak, to bylo někde daleko, tadyhle. Aha, tak já když dám escape, ne, tak to asi musíme odrotovávat. Teď už to ani nerotuje. Ne, já se tam dostanu. Teď to bylo. A jsme tam. Vrátit toho papisku T2, který vede od spora nahoru. Ano. Dalo těch zrcadel víc. A to tak jakože ještě tři. Takže se ta fáze otočila jakoby víc a byla by potom stejná jako. Samozřejmě, no, takže pak by. A pak by ale na obou dvou těch detektorech, na tom D1 a tom D2, byly fázy a na obou dvou by se zesilovaly a nebo by to samozřejmě tím rozdělením polopropustným zrcadlem mi klesne amplituda, takže dohromady by pak měl každý 50% té původní intenzity. Jo? Pokud nejsou, tak ještě jednou poděkuji panu profesorovi za krásnou přednášku tématicky k danému roku.